Welcome aboard the new Normandy, Commander. Commander Shepard has been recovered. The Lazarus Project will proceed as planned. You're unique. Not just in ability or what you've experienced, but in what you represent. You stood for humanity at a key moment. You're more than a soldier. You're a symbol. And I don't know if the Reapers understand fear, but you killed one. They have to respect it. Seeker swarms. No one can hide. The Seekers find you, freeze you. Then the monsters... They're a species from somewhere beyond the Omega-4 relay. Only a few people have ever seen one in person. How about goodbye? You stay put. When I'm finished dealing with this nuisance, you and I am going to... I want to take a detour. What would you do if you were asked to give up your dreams for freedom? What would you do if asked to make the ultimate sacrifice? Would you think about all them people who gave up everything they had? Would you think about all them war vets, and would you start to feel bad? Freedom
isn't free. It costs folks like you and me. And if we don't all chip in, we'll never pay that bill. Freedom isn't free. No, there's a hefty fucking fee. And if you don't throw in your $1.05, who will? Ooh, $1.05. Freedom costs $1.05. I have to go, but we should do this again. Wait. My turn with the questions. People usually walk by now. Why are you really asking all these things? Are you eyeing me up? Because if this is just about sex, maybe you should just fucking say so. I'd be lying if I said no. You're different. Figured. People always want something. Well, what? Right now, then? All right, Jack. I like how you move. I bet you do. Come here. Tak dámy a pánové, já vás opět vítám z mého můstku na Normandii a budeme pokračovat v Let's Play Mass Effect 2. A to celý intro, co jste viděli, tak bylo v podstatě jenom taková připomínka pro hnidopichy, že jsem to fakt posral. Ano, máte pravdu, já jsem to fakt asi posral včera. No, nevadí, tím se nebudeme zabývat. To, co jste viděli, to jsem si lojdnul a nyní jsem se respavnul tam, kde jsem v podstatě minule skončil. Takže všechno, co jsem v podstatě v Let's Playích udělal, tady stojím dneska. To, že jsem se vracel, to do toho počítat nebudeme, jo? A já si to s Jackem ještě vyřídím a musím se omluvit, že neumím jednat s děvkama na fetu. To je asi dnešnímu intru všechno a jdem se podívat, co nabízí nové galaxie, dámy a pánové. Tak co nás čeká dneska? Horizon. Ano, je to Horizon. To musím ještě doplnit, není tam to. Fakt tam není to. To nevadí. Tak, tady to asi moc není. Jak jsme zjistili, tak do Léra jsme se dostali bohužel minule násilím, kde nás tam pan záhadný v podstatě narval, protože vlastně na koloniích, tady zde na kolonii Horizont vlastně došlo k nějakým podivným okolnostem a záhadným únosům, které mají na svědomí Reapři, dámy a pánové, což jsou galaktická rasa cestující odněkud zpoza Omega 4, jenž je zničený relé hmoty, výkonnější, jenž cestuje mezi galaxiemi a v tuto chvíli je bohužel pro nás nedostupný, je jaksi poškozený a naším hlavním nebo prioritní misí jeho obnovit jeho možnosti cestování a vlastně vycestovat za naší galaxii a osobně se střetnout s Reapery a kolektory, dámy a pánové. A nejsem si jistý, co dneska budeme obecně vůbec dělat, protože
Já jsem zůstal v této části galaxie, vůbec nevím, kde jsem. To za prvé. A za druhé ani nevím, kolik aktivních misí mám. Koukám, že počet sont je zatím dobrých, to je fajn. Tak já to tady jen tak lehce proškoumám. Jestli najdeme element Zero, ten tu nemůžeme nechat, dáme a pan. Aha, tady už se nám nějaký blbeček přihlásil. Sice toho není kvantum, ale je tam taky. Ano, štěstí přeje odvážným. Tady jsem ho taky zahlíd, kámo. I kdyby tam byla 10, i kdyby bylo 10, tak mi ho dáš. Bude víc jak 10. Já zčeknu ještě jednou element Zero. Tady vypadá na té planetě, že by mohlo něco bejt. Spíš ne. Seru na to, ať nedojdou zásoby. Lera 7 poslední a pak je relé hmoty. Watchman. Dámy a pánové, strážce. Opět v záznamu vidím, že si dívá konstantně jeden člověk. Tím tomu samozřejmě děkuju, už jsem to zmiňoval, ten je tady vždycky. Moc mě těší, že mám takový zájem, nebo že máte takový zájem. Moc si toho cením, moc si toho vážím. I kdyby byl jeden, dámy a pánové, je to skvělý. A my budeme cestovat zase zpátky někam do civilizace, tak já bych to tu teoreticky mohl nechat. Myslím ty sondy, ale obecně myslím, že tady asi nebude žádný využitý pro ně. Tak ještě 2 mu tam dáme, ať to aspoň srovnáme. Ať si můžeme nakoupit 25. Tak ještě jednou a přál bych si element Zero. Element Zero to nebude, dáme pánové, bude to Illium. Nevadí. Nevadí. Leu máme prozkoumanou. Ano, 100%, tak se podíváme, jak jsme na tom. A já myslím, že se z toho momentálně posedu, dámy a pánové, protože já jsem aktivoval, co jste viděli v posledním let's play, tak já jsem aktivoval všechny aktivní zprávy, co jsme měli. Dokonce jsme se promluvili s panem Hatchetem, plukovníkem, nejsem si jistý, admirálem Hatchetem, jenž nás zase informoval o dalších jeho ztracených lidech a tak dále. Takže pozor na to, co uvidíme, dámy a pánové. Místní galaxie možná bude trošku přeplněná úkoly. What the fuck? Tohle už jsme udělali celý, dámy a pánové. Dobrý, tak my jsme udělali tuhletu. Jsme prošli. Můžete vidět všude, že je prostě fakt 100. No. Tady zrovna ne, protože to tam není omega a tak dále, ano. Takže nám tady přiběhl vzdálený okraj. Naverbujte Tali. Tady by měl být Phoenix pro dubbing. Projekt Hephaistos, dětská invaze. Projekt Hephaistos, získat výzkumná data. Projekt Hephaistos, nalezení artefaktů. Tady jsme my. Stínové moře. Jsme měli být my. Nevím, zatím nikam nepojedu. Tady jsme my, dámy a pánové. Kdo by hledal home, tak jsme tady. Opravdu by to mělo být tady. Tak a jelikož já si můžu vybrat, měl bych udělat hlavně vedlejší úkoly, než se pustíme do Relay Omega 4, měl bych udělat aspoň co nejvíc misí pro své spolubojovníky. Sorry. To proto, aby měli co největší efektivitu v boji, aby zase měli ke mně loajálnost a naše sebevražedná mise, doslova sebevražedná mise, by měla alespoň minimální šance na úspěch, dámy a pánové. Takže já si vyberu tady mlhovina srp, doufám, že tam nebude jí kladivo, a naverbujeme justikratku a naverbujeme nájemného vraha, dámy a pánové, dneska. Dobře, tak podíváme tady na Saturn. Naverbujte, tak to je rovnou na jedné planetě, to je pecka, aspoň se nám to bude líp pamatovat. Nějaké zajímavé hodnoty.
Kámo, ty seš tak průměrnej, jak moje známky ve škole. Dobře, tak Hale tady necháme spinkat, Hajla necháme spinkat. Je tady, dámy a pánové, je tady. Koupit palivo máme plno, tak to nepotřebujeme, já jsem to zase posrál, že jsem koupil moc, to nevadí, 28, to nám stačí. Jestli tak jsme přímo u zdroje. Doleď tam, prosím tě. Tak. Naxel. Axel Foley, dámy a pánové, to byl originální předloha k Fraser Frogovi. Axel Foley. Jak to mám pocit, originálně to byl policajt z Beverly Hills, dámy a pánové. Nebo z toho pak vzniknul až crazy žabák. Můžete zkusit najít fakt na YouTube. Axel Foley. Tady už to taky moc zajímavého není, kámo. Ty vole, já toho iridium mám 200 000. Skoro 200 000. Ty zmrde, kdybychom tak dal aspoň 100 000 elementů 0, to už bychom byli větší kamarádi. Aspoň takhle. Dobře, tak Naxel tady zůstane zase sám. Sám a opuštěný, protože nic moc nemá u sebe. A Beregle. No kámo, ty seš úplně prdeli na to, že tam máš slovo bohatý. Kámo, to si ze mě děláš prdel, jo. To fakt máš jako výsledky skenování bohaté, dámy a pánové. Tohle je fakt bohatý, jo. Já mám pocit, že sám osobně jsem bohatší a to nemám u sebe ani korunu momentálně. Ty vole, tomu tam má furt bohatý, dámy a pánové, ale furt se mi k tomu nechce jako přiznat. A tě vyšťárám, počkej, ty takhle hezky projedu. Ty za to nestojíš, kámo. No tak jo, dobře, řekl jsi to. No, možná na některých místech to bude zajímavý, dáme a pánové, ale budu to muset fakt asi najít. Dobře. Dobré, už ti to trošku spadlo. Si tolik nevěří, že ne? 14. Já myslím, že by nám to stačilo, dámy a pánové, takhle na okraj. Díváme se semka. 60. Ponulus. Bohaté, ano, ten už se tváří na to, že je bohatý. Čím menší planeta, tím většinou bohatší. Nevím, jestli to má nějaký fyzikální vlastnosti k sobě. Zajímavé, to je zajímavé. Dobře. Já myslím, že iridium můžeme zatím úplně vypustit z hlavy, tím půjdeme zase trošku víc doprava. I když ta položka úplně vlevo by mě zajímala totálně nejvíc. A tady něco vyběhlo. Bohatý, no, jsi fakt bohatý, jo. Dobře, vezmeme si palladium. To bude taky pár $1000, až přijdou upgradey. Já bych v současné době měl mít, dámy a pánové, momentálně vyupgradovaný úplně všechno. Výmaje, ošetřovny a znovu získání bodů, který v podstatě nechci, protože jsem s nima v současné době momentálně spokojen s rozvržením. Takže v současné době nějak jako přes... zmrde. Takže nějak jako přeházovat nebudu. Ale. Šest bývá. Dobře, to si vezmeme taky. Slabé. Tady mi vyskočilo ještě palladium, to celkem mrdám. Dobře, dámy a pánové, tak
Tuhle sluneční soustavu Tesla bychom měli hotovou a zbývá nám jedna jediná planeta, to je Illium. A zde bychom měli najít 2 členy za seznamu Kerbera. Jedná se Illium je klasická zahradní planeta, která slouží jako obchodní a celní překladiště mezi soustavami Terminus a asarijskými republikami. V zájmu podpory obchodu jsou zde uvolněnější celní zákony ohledně bezpečnosti produktů, předepsaných materiálů a dopravy životních bytostí, které jsou v jiných částech vesmírného prostoru i rady striktní, to znamená zakázány nebo omezeny. Oficiálně není Illium asarijská planeta, ale je to kolonizovaná a řízená podle asarijských obchodních zájmů. Díky tomu má stejnou právní svobodu jako lidské, obchodně výzkumné a enklávy na novery. Illium je jednou z nejmladších asarijských kolonií, založených během 7. expanzní vlny. První dívka, která se zde narodila, teprve vstupuje do středního věku. Planeta je horká a mohutná. Běžně obyvatelné zóny se vyskytují jen poblíž pólů. Blíže rovníků žijí obyvatelé ve speciálních mrakodrapech, aby se vyhnuli žhavému povrchu. A tak dále, dámy a pane, můžete si přečíst nějaké stopy. A přistáváme na Illium. Já tak trošku přemýšlím, co to je vůbec za misi. Spíš přemýšlím, koho si vzít sebou. Kdo bude ten správnej na průzkum Illia. Ano, dáme a pane, jak si můžete všimnout, přibyl mi tady zde Krogoš. A tak ten je ultimátně zlej. Jak jste se mohli všimnout, v úvodu jsem jí změnil hadry, to schválně, aby to došlo. Ale jenom tomu změnit nemůžu. Některé ano, některé zatím ne, dáme a pánové, tato je úplně jasná. Potřebujeme tuhle. Dobře, necháme ji takhle, ať se nepohádají děvky. Může být. 2 body, aha, a co já mám dělat? Asi s dvěma body, dáme a pánové. Já si počkám. Já se upgradeu spíš Inferno nebo adrenalinový útok, zatím nebudu přidávat další omracující střely, co mi to je. Když to mají moji lidi, můžou to používat oni. Aha, tak tím jsme asi s rozdělováním bodů skončili. Já bych osobně myslím, že bych byl se svojí výbavou spokojen. A pozor, paprskomé, to nepřipadá v úvahu. To už je radši nějaký black hole. Radši nějaká temná sranda. Ano, miluju černý humor. Čím kulatější, tím lepší. A jdem na to, dámy a pánové. Konečně jsme se dostali na planetu, kde je civilizace, dámy a pánové. Žádný bordel, žádný vraky, žádná džungle. Jenom města, to se mi líbí. Třeba si tu koupím i nějaký suvenýr. Welcome to Nosastra, Commander Shepard. We've been instructed to waive all docking and administration fees for your visit. My name is Karina. If you need information about the area, it would be my pleasure to assist you. No, okamžitě jsem měl radost, to nevím, proč by byl najednou hned tak skeptický. Who instructed you to waive the fees? The order came from Liara Tassoni, who paid all fees Liara on my behalf. Tassoni. Aye. She also asked that I direct you to speak with her at your convenience. She's near the trading floor. I'm on a mission. Can you help me find someone? I can help you find major entertainment centers or stores, but I'm afraid I can't point you to individual people. Liara is excellent at that type of work, however. I imagine she can help you. You said Liara was here? Liara, Liara Liara is one of Nosastra's most respected information brokers. Nosastra is based upon trade. Information is valuable currency, and Liara has done quite well. As I said, you'll find her near the trading floor. She was looking forward to seeing you. Dámy a pánové, já maximálně doufám, že vidíte a slyšíte, protože já nevidím zase zaznam. Sorry, já se to na chvilku refreshnu.
Za to se maximálně omlouvám, ale nevím, co se zase děje za temnou energii. V pohodě, pokračujeme, nic se nestalo. Ano, takže to byla to Liara Sony, to jsem vyskipnul, soráč. Obchodní nástroj, ale zajímavost, něco dobrého. Si ten suvenýr. Our trading center is directly ahead. You'll find restaurants and shops nearby as well. I suggest you browse our shopping kiosks. You can find things on Nosastra that you can't find anywhere else in the to se přesně hledal, dáme pánové. You mentioned trading. What gets traded on Illium? Anything you can imagine, Commander. Illium is a wonderful world for those who can afford it. In order to remain competitive as a Terminus systems port, we've relaxed many of the standards you'd find on other Asari worlds. Most drugs are legal, provided they are labeled properly. You can buy almost any weapon or technology. You can even buy indentured servants. I can't believe an Asari world would allow slavery. We try to avoid calling it slavery. All indentured servants on Illium have voluntarily agreed to a term of service. Most choose indentured service as a means to pay off debt or avoid imprisonment. A contract holder is responsible for the well-being of her servants, and a servant's duties are agreed upon before the contract is signed. Aha. A řekl bych, že některé životní formy nejsou lidi, tím se to nám lidem zjednodušuje, ale na cizích planetách to tak jednoduché není. What can you tell me about Nosastra? It's an exciting city. We see a lot of new cultures and goods because of our proximity to the Terminus systems. At the same time, Illium is still an Asari world. You should be as safe here as you would be on the Citadel. For your own safety, however, I recommend against signing anything. What's so dangerous about signing something? Illium is a free trade world, Commander. Contract term Někomu dám requirements are podpis na more to, že si relaxed here koupím, than on já other nevím, planets. třeba It's a sušenku small v price to pay krámu a for on mi keeping our ten competitive edge podpis and dá goods do from toho, the že jsem Terminus nejenom systems. otrok. Je tam moje plný jméno a tak dále. Dobrý, tak to jsme si prošli, dáme si pozor na to, co budeme podpisovat. Thank you. Again, welcome to our city, Commander. Please enjoy your stay. Jasně, děkujeme. Customs records indicated just a car named Samara is visiting this port, Shepard. Your former teammate, Liara Tassoni, may have more information. Her office overlooks the trading floor. You may wish to speak with her regarding the whereabouts of Thane Krios, the assassin on your dossier, as well. Dobře, dáme a pánové, tak jsme to zjistili. Protože já se tady absolutně nevyznám. Si dám mapu. Aha, dobře, jsme začali tady, tak to projdeme tak nějak rozumně. Dobře. Já musím uznat, že tu máte nádherný výhled. Illium is a cultural marvel. Humanity can learn a lot from their ingenuity. Dobře. Tady bych se možná koupil hotel nebo barák, tady to vypadá celkem dobře. 25. Sell at 25. No, you're not hearing me. I want to buy it up. Buy it all A je up. akce, dáme panové, rychle od toho pryč, nebo se někdo zblázní. Nebo si to tady hodí. Plnou s děkem, cože? Pojď sem. Lots of money here. Soft people who'd make good victims. This place is one bad day away from becoming Omega. Jaký info přečíst nejde, tam je to celkem mrtvý. Takže moment, my pojeme doprava a tady je bar Eternity, dobře, bar věčnosti, dobře, tak tam se jdem podívat. Sérice technologie, to bych řekl tohle. A pozor, dáme pane, můžeme si koupit nějaký, pozor, to jsou 3 věci. Kapacita Merigelů. Autoři, opakuju, autoři jsou peníze. Je to USD, dolar nebo nějaká měna. Jsou to kredity. Počkejte, po mně chceš 30 000, jo? Já fakt mám 270 000, jo? Čo, ono to fakt sedí? No dobře, tak si koupíme ještě Medigel. Přemosťovací modul, všechno se časový limit při obcházení systému a tak dále. Autoři 30, dobře, zase si prodloužíme čas při hackování. Hyperzesilovač. Týmový bonus 20 poškození působené biotickými schopnosti, no nějaký biotiky s sebou mám. Nějaký psychotiky a nějaký feťáky, takže to radši fouknu. K dispozici nejsou žádné položky. Dobře, tak jsme jim vykoupili obchod hnedkom za 50 000. Já si počkám, že mi to teda pak přijde na loď.
Nerad bych pak s nima měl nějaký kárný řízení. A tak, obchodník. Ona na mě úplně dlabe, dámy a pánové. Dobře. To jsem se máček vedle. A na mě dlabe. Nevadí, jdem si zachlastat, dámy a pánové. Dneska je pití na mě. Kdo je online, pití mu platí. Tarnity, věčnost, jdem na to. Ano, jsme správně, jdem si zachlastat do baru. Třeba mě tu poznají, tak důležité zprávy. Tak jsem si asi řekl o další vedlejší úkol, dámy a pánové. Reports that the attack on the human colony of Freedom's Progress is being investigated as a possible terrorist attack by dissidents from former council races. While no formal statement has been issued, the council has made formal information requests of the Solarian Special Tasks Group. Fears of an uncontrolled plague in the streets of Omega have been laid to rest, as the disease is now under control. Tak, necháme to být, třeba snad na to po nás nebudou chtít řešit. Počkej, to seš jako fakt, jo. Stop worrying. This is my life you're talking about. You signed the indentured service contract. You gave over your responsibility to me. So, don't worry. It's okay, I'll think of something. You said Synthetic Insights would buy me. You said it was an easy sale. I assumed that you wanted AI tech. Hello, can I help you with something? Propuste tu otroky, ne, co se to tady kurva děje, já s tím skončím, vole. What the heck is that? We prefer the term indentured service. Seriózní slib, dobře. To společníka lehká děva je taky. Contract is completely legal on Illium. If you actually want to help the Quarian, convince the Synthetic Insights representative to purchase her contract. If slavery is legal, then why are you trying to sell the Quarian? I don't keep service contracts myself. I'm a contract broker. I assumed Synthetic Insights would jump at the chance for a skilled AI, but they won't even make me an offer. Tak si nechte. Why not just keep her? You said she had technical skills. Quarian's strict health requirements and diets make them expensive to house and feed. I run at a minor profit at best. I don't have the money for constant suit repairs and clean room facilities. To je pohodě, můj zaměstnavatel, ano. Ano, schválně jsem neřekl jméno, aby nedošlo najednou nějaký mezigalaktický válka. Aha, zjistit. Potíže kvarianské odpokyně. I tried to play the stock market. I'm good with numbers and I thought I had a way to make unlimited money. I lost everything. Na to pozor, dámy a pánové. I got a credit line and lost that. Then I took out an illegal loan. Na tu půjčku taky pozor. As part of our agreement, I paid off her debts. 5 years from now, she'll have a fresh start and excellent work references. Sounds great. Unless you lose her paperwork or come up with a reason to hold her longer. All contracts are monitored by Illium law enforcement. In a case such as you described, the burden of proof would be on me. No system is perfect, but safeguards are set up to protect all parties. So slavery is legal on Illium? Indentured servitude lasts a set amount of time until agreed upon conditions are met. Illium must approve all contracts. The law limits what restraint or corrective options I can use, and what tasks I can legally assign her. I'm also legally responsible for her behavior and health. Abuse is absolutely forbidden. Tak mě by se kvarianka hodila, dámy a pánové. What if I bought her myself? I could let her go and everyone would be happy. A gallant offer with 3 problems. First, her technical skill merits a contract of several 100,000 credits. To nevadí. There's also a fee for freeing me before my service period ends. Exactly. And finally, you are clearly a traveler. Her service contract requires that she remain on Illium. I don't want them to take me off to a mine somewhere. I'll talk to the Synthetic Insights Pořád budu dělat to, dámy a pánové. Really? Thank you. I'd appreciate that. Dobře, promluvte si zase zástupkyní SI Silicon Intelligence.
tady další pěkná studii, nějaká školačka, která se vydělává na studie, dámy a pánové. I still don't see why we're here. Solarians do not get married. My family simply negotiated a reproduction contract. Whatever. It's the closest you guys get. Whatever, kámo. And that means you get a bachelor party. And if Tady je nějaký shopík, dáme a pánové. Tak se podívejte, co máme uvnitř. Welcome to Eternity. Hello. I'm sorry matriarch and bartender. What can I get you? Matriarcha, opravdu. Jo, takhle, ty jsi dva v jednom, jo? Jenom pití. Pozor na mimozemský chlást. I thought matriarchs served as honored advisors. Right. Já jsem to teda zatím neudělal, ale na omeze se opravdu dá spít. Totálně schlastat do nimoty, dáme a pánové. Vím, že se mi to u jednoho baru nepovedlo, že jsem se fakt snažil, ale v tom hlavním, tam jak sídlí paní Aria, paní Omega, tak u toho baru se dá krásně zrušit. Ale totálně zrušit, že se proberete někde jinde a nevíte, co si mám pocit, že vás vorchové okradou. Tak jenom takové upozornění, můžete to vyzkoušet, můžeme to pak vyzkoušet taky. Až na to budu psychicky připraven. Sniped a few people and blew up a couple of space stations. You know, commando stuff. She'd put the old commando leathers on for special nights with Dad. Goddess, that was embarrassing. If your mother fought in the rebellions and your father was a Krogan, didn't that cause tension? They didn't meet until a few hundred years after the Turians put the boot in with the damn genophage. As far as either one knew, they were both just warriors. Dad boasted. Mom stayed quiet. Mom was a matriarch herself. Dad was near on 1,000 when the truth came out. What happened when he found out? I was about 100, shaking my ass in some sleazy bar. They got me on the link. Told me that they were gonna have it out, and made me promise to love whichever one survived. Turned out to be damn easy, since neither one did. Family, huh? What a kick in the quad. Sorry, já jsem tohle přesně. Yeah, when he was young. Love showing off his war scars. Krogan think they're sexy. Me, I go for asses. When I was a girl, he'd tell me about landing on this poison-filled world and stomping a Arachnite queen into muck. Scientists say hlavnou Raky, já jsem ji osvobodil, dámy a pánové. Ne, teda osvobodím ji ve třetím díle, co dáš? Práce, bro. Jak ti to jde? Why is a matriarch in a bar serving drinks? It's better than what most other matriarchs are doing. 4 vysoké školy nestačí, že ne? Nebo na barmana asi ano. All that Asari wisdom got the Destiny Ascension blown to hell, and now you humans are in charge. And I warned him, told people on Thessia what was coming, and they didn't want to hear it. What didn't they want to hear? That art and philosophy and political prowess wasn't gonna cut it. We can't go a single Asari lifetime without some big war breaking out. We need to get our daughters working earlier, not spending their wild maiden years stripping or in merc bands. When I started talking about making new mass relays ourselves, they laughed the blue off my ass. So now, I serve drinks. What's it like, living for nearly 1,000 years? Violent. Wars break out. Colonies get destroyed. Mindwar, Eden Prime, Pharaohs. It's been like that forever. You find peace in whatever arms will hold you. Turian, Elcor, Hanar. Even had a pure-blood daughter. I was the father. Didn't work out. And one day you wake up, your figure's gotten matriarchal, and everyone else is too young to remember how the Quarians looked inside those suits. Thanks for telling me about that. Oh, děkuju. That's what I'm here for, babe. Get you anything else? Just looking around. Ano, dáme si panáčka, dáme a pánové, ale... Red Bulls. They're for Turians and Quarians. You'll get cramps. Přesně tak, dáme a pánové, já si to savenu, já si to natvrdo lívnu. Welcome back, babe. Can I get you anything? Nevadí. Sorry, no sex. Just clean Já the bych radši bar. chlás. I'd like something to drink. Sure. I'll set up the tab at the drink kiosk. Knock yourself out. Literally, if you want. Je, modrá. Just don't drink anything for Turians or Quarians. Does nasty things to your insides. No, jasně, Once saw Krogan drink a liquefied Turian on a dare 6 or 7 centuries back. Nobody came out of that one looking pretty. Bože, ty jsi do toho dala kyselinu z baterie. No, jenom tak na chuť. What's it like being an Asari matriarch? Pretty much like being anything else. My parents had it more interesting than I did. Thanks for telling me about that. Pleasure as always. Welcome back, babe. Can I get you anything? Sorry, no sex.
Just looking around. Dobře, tak chlastání nebude, dámy a pánové, už jsme si vypili svoje. Panák. Ano, tady si můžeme nachlastat, počkejte. Já to lívnu, dokud mě to nezabilo, teda. Dokud mě to nezabilo, si to lívnu. Panák, nejlepšího tvrdého aserijského alkoholu, mnohem lépe destilovaný než kroganské lihoviny. A krogani lihujou, jo. Sklenice jiná, sklenice slavné, sladké, jemné aserijské medoviny. Tajemný nápoj, ať už je to cokoliv, prý to pochází z nejvzdálenějších koutů přechodu, kde to na pochmurné, bezejmenné planetě destilují speciálně adoptovaní vorchové. Tak dáme a pánové, nevím, co z toho je víc nebezpečný, dáme si panáka, cvakneme si panáčka. Šeprde, nechoď prosím tě skrz stůl, tak ožrale ještě nejseš. Tak jsme si dali panáčka, dáme si tady s holkama víno. Jsou taky šťastný. Nevím, proč to víno chlastám sám, když jsem mi pozval, ale to nevadí. Oni dostanou flašku na loď, protože jsou ve službě, já jsem kapitán, nechlastat můžu. Tajemný nápoj, dámy a pánové, pozor, já mám pocit, že se odeberu do jiné dimenze. Ano, přežijeme to, nepřežijeme to. Ruská ruleta s chlastem. Pohodě. Dámy a pánové, začíná to být trošku nahnutý. Já se to líbnu, já se schválně zkusím. I kdybych neměl, já jsem v práci, jo, já teda jako tady makám teďkom, ale tak trošku si cvaknem. Tajemný nápoj. Dobře, dámy a pánové, na tu kašlu, než tady sebou říznu, opravdu bych nerad skončil zase v cizích prstech. Já to můžu zkusit, chci zkusit, asi mě okradou ty čuráci. Já za to platím 5 korun, dám 25 korun, dáme a pánové, je to úplně bůř. No tak dobře, tak že brzd má výdrž a něco vydrží do prdele, ne? Zástupce synthetic jsou se si měl promluvit. Ale až potom. Nejdřív se podíváme na vyhlídku. Sorry, já když jsem trošku nachcanej, tak bývám agresivní. No, kolik jste toho měl? Zvedni kurva do toho! Can I help you with something? Aha, to je ona, to je ten zprostředkovací, ten je X, ano, ten zprostředkovává tady legální držení otroku, nebo společnic a pomocné pracovní síly, něco v tom smyslu. Už jsem asi vystřízlivěl. If you'd like to submit a resume, Is this that slave? Synthetic Insights has no interest in purchasing slave labor. We're under enough scrutiny from the Citadel without engaging in practices the Council disapproves of. To be frank, we're hardly hiring anyone. The Geth attack on the Citadel didn't engender much love for artificial intelligence. To by byl dobrý obchod. Máte předsudky? Řečeno, teď jsou prakticky nezajímavé vůbec, pokud je tu na TiTANu. It sounds like Synthetic Insights is worried about its reputation. Hiring this quarian would help. Buying a slave helps our reputation. How exactly do you figure? Purchase the contract, minus the fee for early emancipation, then free the quarian and garnish wages for reimbursement. Interesting. We look good for hiring a quarian, and we can say that we freed slaves out of the goodness of our hearts. All right, I'll run up a contract. The board might wet its pants, but we could use the good publicity. This quarian had better be good, though. Informujte obchodníci s otroky. Aktualizace, přesvědčte někoho. No, to se nám povedlo 5. Synthetic Insights just sent over the contract. I cannot thank you enough. I'm happy to help. Here, for your trouble. Now, if you'll excuse me, I'll get this service contract transferred. Thank you. I'll stay out of trouble this time. Buď hodná holka. Dobře, dáme a pane, tak jsme tady někomu zachránili kejhák. Doufám, že nebude muset dělat to, co tamhle moje školačka za chvilku. Nebo teď už je moje, teda tak, nebo není moje, já jsem ji pouze osvobodil. Protože musí zůstat tady na Illium, to je nějaká
nějaký právní předpis, takže my jsme ji pouze osvobodili, já ji nevlastním, jenom jsme ji jakoby zaplatili to, že může být zase svobodná, asi doufám, tak nějak jsem to pobral. Dámy a pánové, mě to zase stojí, já se maximálně omlouvám za 2 vteřinky výpadku, a 2 vteřinky nic neuvidíte, už zase vidíte. V pohodě, nic se neděje, my pokračujeme dál. Eternity, no málem jsem tam na věčnosti zůstal. Žádný skener nemám z Andromedy, že bych to tady nějakým způsobem checnul, čeknul a podobně. Ano, přesně tak, ta na mě srala, dáme a pánové, tak si zeptáme znova. Is everything here so expensive? I plan to drop a lot of credits today. Really? I'm outfitting a team for a dangerous mission. I need the best and I'm willing to pay for it, as long as you work with me. Well, perhaps I could give you a preferred rate at the kiosk. Here, a small discount, and when I get special items in, you can take a look. Třeba až dostanu speciální zboží, přijde speciální zboží. What kind of special items are we talking about? Nuke, plazma, black hole ammo. To jen tak neseženete. Speciální zboží? Musím si něco jako... No, potřebuji něco teď. Welcome back. Just so you know, your discount is still good, and I'll let you know about any special items that might hold your interest. Jo, dámy a pánové, moment, my jsme to stejně vykoupili už předtím. Ještě než to, tak my jsme jí to tamhle, my jsme jí vybrali v obchod. To nevadí, dámy a pánové. Budeme se podívat zase do jiné části. Transportation, shipping a to je nějaká přeprava, asi všechno, co to má být do prdele. Dobrý, tak to až teda fajn potom. Administrace, jo, podíváme se, co máte tady. Asi by nebylo moc moudrý tam vletět bez pozvání. Hello, Commander Shepard. Liara will be pleased to see you. What's Liara's reputation here on Illium? She is greatly respected. In a few short years, she's amassed a sizable network of connections. She could have even more political power than she already wields, if she weren't so focused on her personal goals. But I believe she should tell you about that, not me. You're Liara's assistant? Yes. Liara relies upon me to musíme začít acquire neformálním rozhovorem a pak se přesměrujeme na ní. Taky si zaplatím, dámy a pánové. Se tady koupím úplně každýho. I'll talk to you later. Of course, Commander. Of course, Commander, ano, to už čeká, že bude nějaký pokračování. To už čeká, jestli se vrátím. Liara T'Soni. Few humans have. I'll make it simple. Either you pay me, or I flay you alive. With my mind. Shepard! Nixeris, hold my calls. Shepard. Hello. It's a long time. My sources said you were alive, but I never believed. It's very good to see you. Jako dámy a pánové, sorry, ale některý Shepardovi odpovědi prostě sám nepobírám prostě. You have sources now? A few. Sources, contacts, even a little hired muscle. I've been working as an information broker. It's paid the bills since you... well, for the past 2 years. And now you're back. Gunning for the collectors of Cerberus. To poslední slovo se vypípuje. Pod se mnou, jsi dobře informovaná. Ona nemůže, dáme a pánové, ona má tady takový kurevský šefty, takový scháňky tady, že na to nemá nic čas. Neither is you being alive, Shepard. Information is my business now. And if you need information on finding people, I'm happy to help. What about you, Liara? I could use your help on this mission. I can't, Shepard. I'm sorry. I have commitments here, things I need to take care of. What kind of things do you need to take care of? Are you in trouble? I deal with it. No,
No trouble. But it's been a long 2 years. I had things to do while you were gone. I have debts to repay. Listen, if you want to help, I need someone with hacking expertise. Someone I can trust. If you could disable security at key points around Illium, you could get me information I need. That would help me a great deal. Hacking a terminal sounds pretty easy. Why do you need me? I don't know anyone else I can trust. Hacking the security node won't get you the data. It just creates a minor glitch in the system. You'll have a short time to find a local server left vulnerable by that glitch, and upload the data to my system. I'm leaving my own system vulnerable so that the data can be imported during that short time. What's this all about, Liara? Can't you just talk to me? Don't you think I want to, Shepard? This isn't because I don't trust you. This is Illium. Anything I say is probably being recorded. Štěnice, ano, dáme panové. Jak jsme zjistili, tak i na Kerberu jsme měli. Od Kerberu jsme byli hlídaný, tak to asi nebude nic nového. A na Illium si na to budou dávat asi 2krát takový majzla. Thank you. This may help me pay a great debt. Hen? Samara. To jsou ty dva, co hledáme, Samara. There's an Asari named Samara here on Illium. Do you know where I could find her? Samara. Yes. She arrived recently and registered with tracking officer Dara. You can find Dara at the transportation hub. Why would Samara have to register with a tracking officer? Is she a criminal? No. In fact, she's quite the opposite. Samara is a Justicar, one of an ancient sect of Asari warriors. Dara can tell you more. I'm looking for Thane Krios. He's supposed to be here on Illium. The assassin? Yes. He arrived here a few days ago. My sources tell me he may be targeting a corporate executive, Nisana Dantius. He contacted a woman named Serena. Serena has an office in the cargo transfer levels. Perhaps she can tell you where Krios is. That was all just off the top of your head? I'm a very good information broker, Shepard. The world of intrigue isn't that different from a dig site. Except that the dead bodies still smell. Dobře, tak já se to čeknu. That's all I needed to know. Of course. If there's anything else I can help you with, yes, I will inform let me know. How's your own work going? Everyone needs information, Shepard. You want to know why I don't drop everything to join you? I need to get that data. It should be about friendship or trust. But that's not the way it works on Illium. Let me know when you hack those terminals. Give me that, and I can talk to you. A jsme prošli, já mu pane, tak asi na to čeknu. Stejně jsme tady ztratili víc času, než jsem mohl. Open somewhere nearby for a short time. You can download data from there if you hurry. Thank you, Shepard. This may help me pay a great debt. I'll talk to you later, Liara. Dobře. Koukám, máš tady docela slušnou kancelář s pěkným výhledem. Až na tohle. Ne. Illium je celkem slušný, dámy a pánové. Dobře, tak to jsme viděli tady tu. Hello, Commander Shepard. Liara will be pleased to talk to you later. Dobrý, tak. Dobrý. Tebe pozvu na skleničku někdy jindy. A dáme, panové, než bych někam úplně vytříst, tak bych si tady zjistil jednu věc. Ona vám řekla, že bychom tu měli někde hackovat nějaký terminály. Zčeknu ještě jednou klap, jestli tam náhodou něco není. Vypadá na trošku komplikovanější úkol, dáme pánové, já moc jsem neaktivoval. Tady zatím nic není. Shepard, srovnej se.
Dobře, dáme pane. To budeme řešit za cesty. Dobře, my jdeme dál. Tady shipping. Přeprava a doprava. Jdete holky? Jdete? Listen, I know the data is vital to the Kurosa family. Nasana Dantius didn't give us time to pack. I'm lucky I got out at all. Her mercenaries were starting to shoot. If she lets us back in, I'll get it, I promise. If not, well, we'll just have to hope. Excuse me, I'm on an important call. Dobře, soráč. Za info, že jo? To nepotřebuju. Trading for a nějaké... Vypadá, že tady je nějaké obchodní centrum v této části. Teda jestli moje angličtina za to stojí. A je zajímavý, dámy a pánové, v celé galaxii se mluví anglicky. Jak je kurva možný, že v celé galaxii mluví anglicky? What the fuck? Serena, mluví. Pozor, nepomám, Serena. Serena? Who wants to know? Pičo, postav se, tady je Shepard. Name Shepard. Liara Tassoni said you might have information on Thane Krios. Tana, cover for me. Over here. Yeah, I know who Thane Krios is. I might have passed him some information, but I didn't hire him. What do you want to know? Maybe you could help me find him? I can tell you, but you won't stop him. When he contacted me, I checked up on him. The man never gives up on a job. I ran security for Nasana Dantius. Then I found out she was having people killed to cover up her dirty secrets. She fired me when I confronted her. Her loss. I might have been good enough to stop Thane from taking her down. If you work there, you must have an idea what his opposition will be. Eclipse mercs. High-tech killer. Undisciplined, but very well equipped. They don't much care who they kill, as long as they're paid for it. Thane has quite a reception waiting for him. I told him all I knew. He didn't seem worried. Who is she? A wealthy speculator with a nasty disposition. She's killed her business rivals, government officials. I heard she even took out her own sister. If anyone deserves killing, she does. Just tell me where I can find Thane. The Dantius Towers. Penthouse level of Tower 1. There's a second tower, still under construction. If Thane is smart, he'll go in from there. It doesn't sound like Nasana's just gonna let me in. She's as smart as she is paranoid. No one's getting in or out of there without a fight. I can get you in, but you'll only get one shot. You'd better be ready. Do you know anything else about Thane? Not much. He did say that he's not doing the hit for money. Nobody hired him. I wanted to know who I was helping, and he said he's doing this job on his own. That he had to restore the balance of his life. I don't know. Maybe he's crazy. If he takes down Nasana, I don't care why he does it. You're just offering your help? No strings attached? You're going to look for Thane. Nasana's mercenaries will try to stop you. At the least, you'll distract her guards. Take a little fire, give Thane a clear shot. I didn't hire him to kill Nasana, but I won't shed any tears when she gets what's coming to her. Let's go then. Good. I'm tired of this crap. We'll go tonight as soon as the shift workers clear out of Tower 2. Dobře. Dobře, tak jdem na to, dáme pane. Jdem se podívat za TiTANem. Dámy a pánové, já přemýšlím, jestli si na nájemného zabijáka vzít nějakou silnější bodyguard, ale řekněme, že on je to trochu psycholog, tak já ho musím rozebrat. Nedělám si prdel. Furt dva, jo, tak my jsme nic neudělali zatím od té doby, nevadí. Shepard, já se podívám, že fakt mám Black Hole, ať je nějaká sranda, dobrý.
Teda BioWare, mohli byste si dovolit ty videa renderovat do Full HDčka aspoň. The towers are heavily guarded and you'll find more resistance closer to the penthouse. So, this assassin, you planning to stop him? Yeah. I'm just here to make sure he survives. There they are, the Dante's towers. You'll have to get up to the second tower and cross the bridge to the penthouse. Her mercs will fight you every step, but it's your best chance. Why don't we just save time and take the shuttle up? She's got mercs with rockets just waiting for you to try. You get maybe halfway up before they shot you down. Besides, your assassin won't go in. Máme maskování. Best to go in low. Any last-minute tips about the towers? The Eclipse mercs will be well fortified by now, and they won't want to disappoint Nasana. There's no automated defenses or traps, just focus on anything moving. All right. Let's do this. Let's do this. Hold on. Are you ready to meet Alien Hitman? Udělejte si čas, protože TiTAN vás zaměstná. Good luck, Shepard. Bomba! Hodnej. Sedni! Říkám kurva sedni. Dobře, neposloucháš, jo? Ještě někdo tady má problém s uznávání autorit. Já se jako speciální zabiják dám taky pistol. Tak, ty nebudeš mít pistol, si vemeš normální pistol, ty budeš mít. Dobře, necháme ti broknout, ať jsi tvrdá. Tohle nepotřebuju. Máte jenom dvě, to tam mám, to tam mám, to tam mám, to mám, dobrý. Dáme a pánové, já se na to hodím ještě proráže štítů. Ať to má nějaký efekt, ty čouráku pomrdanej, proč mění zbraně, kurva. Ještě jednou. I'm watching for infos. What the hell you doing here? Co jste tady sakra vyváděli, oši? Dobře, takže A nebo B, A nebo B. A tím nám, dámy a pánové, funguje stave, to jsem maximálně spokojený. Nothing. No, to si vezmeme. Ano, máme krásný čas, dámy a pánové, na to. To je ono, je tam. A jsme si vydělali 4800. 2 medigely. Ano, dámy a pánové, doplnil jsem si 2 medigely, to znamená, mám jich tady nahoře 6, jestli to vidíte. Mám jich tu 6. A kdybych měl teďkom plno, což mám asi, nejsem si jistý, jestli 6 je u mě plno teďkom, protože jsem je upgradeoval. Nebo nějakým způsobem už jsem je upravoval. Ale kdybych měl teda full, tak mi pak dá tu 100. You're still alive? I can't feel my legs. My chest is killing me. Who attacked you? We're just night workers. Nasana sent them after us. She sent the mechs to round us up, but we didn't hear. They just started shooting. They just attacked you? Yes. They were too slow. It was horrible. Everyone screaming. The mechs said there was no time. Nasana wanted us out of the way immediately.
Sorry, to už je třetí. Medical. Tak máme 5. He doesn't know where the assassin is. Take your time. Ne za stolikám, jo, tolik ho nemám. Find the other workers. No bezva. Na Sana. They were expendable, but I didn't realize she was that ruthless. My friends, co-workers, slaughtered. They were jumping off ledges to escape the dogs. Any idea how many mercs Nasana's got? A lot. Dozens of them are wandering around here all day. You'll find more the further up you go. I need to get up to the penthouse. Any suggestions? Take the service elevator to the upper floors. The bridge between the towers isn't finished, but if you're careful, watch out for the mercs. They're everywhere. You should be safe here. Thank you. Ano, Kerberovi z děvka ví, co dělá. I won't forget this. Dobře, ok. Tak, držte se u mě a hlavně pomalu a v klidu, jo? Jo, odsaď vidím svůj apartmán. What the fuck? To ne, vole. Ne tvůj, vem si ho. Ale no, tak. Plus stance nemají národ. Počkej, dáme, panové, zkusíme jednu fintu z Dead Space 2. Ne, nevystaje mě to. Kurva, kam jdeš do piči? Understood. Dobře. Jeden hodím. Ty vole, já se ani nechůžám, něco letí do hajzlu. Tak jinak. Hezky, dobře. Se zase za tohle. To má nějaký efekt, ta bouchačka. Co to tam letělo? Dobře, běž, holka, běž. Jestli bude. Dobře. Vypnout to nemůžu. Prostě zpomalení pustím a pak to musím nějak vydržet. Dobrý, v pohodě. Jde dobře. Nevstávej. Nevstávej, vole! Zdej se! Ty uchyláku. Tady máme dveře. Dáme, pane, funguje save, to znamená, že jsem to tu asi vyčistil. Ano, drž se za mnou. Tam rebel. Tak všechno rozbiju. Já myslím, že nemá cenu se nějak dokrát vracet, to já jsem prošel. Dobrý, dáme, pane, jak se podíváme, co za dveřmi číslo 1. Tady to moc vidět není teda, co jsem čekal, víš? Jdete v obě, dobře. Hey, I think he went in here. We'll go get him. You go. Stopka, dobře, další stopka. Fine. But What? Kurva, dáme a pánové, právě tady prošel TiTAN.
Gotcha. Ty vole, vás tam je, uši, vyndej ho. No sweat. Right. Gotcha. Be right there. Double. Je za pomoc. Myslím, že ještě stojí. Jdem. Děkuji za pomoc. Bylo efektní. Hostile forces have engaged. Engaging target. What's that? Going to cover. I can take you all. Jo, dáme a panové, tam jí zase je, tak já tady udělám pořádek. Horáč, musíme tady trošku uklidit. Máme ty Petro přežil, nevadí, už to nepřežije. No vydá, aby byl skvělá uklízečka. Zase u mě. Máme půl, jo. Tak máme. Tady mi nesedí dveře. No one way reloading. A to nemám kamo náladu. Kurva, já. Odejdeš si s mrdem, ale co si myslíš, pičo? Jsem Kratos, vole. Pohni to tam, pohni to tam. Schovaj si, kámo, do sloup. Schovaj se. Teda ne mě, vole. Tak, já budu zase tvrdý a vezmu si na chvilku pistol. Vezmu si pistol. Tak, nabit to máš, koukám, to je pěkný, vezmi si proráží štítu. Tak. A můžeme se jít podívat za panem TiTANem, jak tady vyřeší paní Ariu. Ano. Ale co pak to tady do prdele máme, dámy a pánové? Útočná odstřelovací puška M97 a Viper. To je kouzelný. Já myslím, že jsem si ji rovnou nasadil. Ano, nestřílí 3krát, to je dobrý. Jenom tak pro zoufalost, že jo? To bylo ono. To není ono. Tohle je ono. Jsem nestihl. A vypadá jako ono. Máme to, dámy a pánové, máme další 4000. To se počítá. No sorry, já se jenom tak zčeknu. Zjistím někde počet zdraví, štíty, ano, to je maximum. Do další úrovně. Úroveň voják 10. Abych radši... Co úkoly? Tady jsou úkoly, to jde info. Tu za info. Aha. Pana, jo, tady je to, element 0 a tak dále, kredity 139 000 dáme ponem.
To je dobrý, to je dobrý. Já se nastavím radši. Pistol, nevím proč to je teďkom přeházený. Nevím proč se mi nějak jako šeredně přeházely zbraně, to nějakým způsobem nepobírám, ale to je úplně jedno. Za mnou. Tak, ty si necháš tohle a ty si necháš brokovnici, dobře. Dámy, jste ready, jo? Dámy a pánové na Twitchi a na záznamu, jste ready? Jestli to zmáčknu, se nikdo nevrátí. On it. It's a sending in the heading to cover. Enemy down. Easy enough. Watch out. Já jsem mrtvo, nějaký pancéřovaný negr. Ty si zmrde, pojď sem ty krogane. Bude to férová bitka, vole, pojď sem. Až dost. Holky, za mnou. You bet. On it. V pohodě. Já se to lívnu ještě než vstoupím do toho posraného výtahu, protože se mi fakt nelíbí ten posraný výtah. I haven't heard from teams 4 or 5. Don't worry, my team's always ready to go. No jasně, v pohodě kámo, jste vycvičený, nebo o tebe strach nemám. Mám spíš strach o tu paní za tebou. Ne, tak tam už nic jsme. Tak moment, dámy a pánové. Turn around, very slowly. Damn it. Tell me where the assassin is and I might let you live. If I knew that, I wouldn't be wasting my time talking to you. You're not one of Nasana's mercs. Who are you? Kámo, zeptám se ještě jednou slušně a pak ho vyhodím z toho okna. Answer my questions and I'll let you go. Look, pal. Even if I knew where he was, I wouldn't tell you. Not the answer I was looking for. I've got nothing more to say to you. If you shoot me, my team's right through there. Drž hubu, debile! Nikdo tě neuslyší. How about goodbye? I wanna detour. Já vím, to bylo trošku přehnaný, nevadí, no, sorry, no, tak soráč. Rodiny Kirosa, dobře, jak máme nějaký genetický info. My si můžeme vybrat zase cestu, jo? Ne, to já radši. Už je radši kreativní pravou. Doufám, že to je, ne, to není barel. To není barel, dámy a pánové. Mám to od těch jednodušší, tak jsme vyřadili 3 z 5, to je dobrý. 3 ze 4. Já tam nejdu do piči, já tam prostě nejdu. Ne, zůstanete tady opět, nechoďte tam. Dobře. Vlastně pana není špatná, dáma pana, ta vůbec není špatná. Ještě bych tam mohl zapnout taky tohle. Já myslím, že tam leží tohle. Právě místo toho robota. Vlastně hnedkom. Hned se ti budu věnovat, kámo. Já si jenom fakt důležitě potřebuji projít tyhle věci. Já jsem já kurva klikář. A tím se nám to řeší.
you guys all right in here? Get back! Get back! I'll shoot! This can end quick or painful. Your choice. I don't want to hurt you, but I... Sorry. Hurt me? I hardly felt a thing. Tell on. Slow and easy. Nezabiju vás, ale buďte hodný, I just kluci. want to see if he's all right. Are you the ones who shot the merc? Kterýho myslíš, kámo? It wasn't me. Your brother didn't do it? No. Talon was standing here with Jo, me. tam toho, jo. Ty, co zabili roboti, děti. What happened exactly? The merc found us and shouted at us to move. We panicked, and he shouted more. I thought he was going to kill us, then his head just exploded. Talon picked up the merc's gun, but we were too afraid to leave. Then you showed up. Clean shot. Very nice. Is the bridge the only way to the penthouse and the other tower? From here, yeah. It won't be easy. Mercs are patrolling the other side. Whatever Nasana's hiding from must be pretty scary. Dámy a pánové, sorry, já už tady umírám hlady, tak tady při tom rozhovoru něco zvládnu. How safe is that bridge out there? The bridge is stable, Mám tady but the wind's your kaštánky. real problem. If it doesn't throw you off, the mercs will definitely try. There's a lot of them out there. Znáš Thana? I'm looking for someone. Probably the guy who killed this merc. Talon thought he saw someone following us, but he's been a bit on edge. I haven't seen anyone but the mercs. Tak nám to asi víc neřekneš. Měli byste jít do hajzlu, že? Nebo to tady bude jako kuzlí. No need to convince me. Talon, come on, get up. Za něj se omlouvám. Can we go home now? Yeah, we're getting out of here. Běžte, běžte. Thank you. To byla asi to 5 za to, že jsem ho sundal. 6000, dáme pane, musím to udělat v klidu. Já 5, já jsem to neudělal. Sama jiná konstelace. Mám tě. Dobře, na první pokus. A máme 6. Tak, já si radši vezmu nějaký kvér do ruky. Si to lívnu, zjistím, co to tady je za message. I'm afraid your men aren't able to respond, Nasana. To byl dlouhý rozhovor, dámy a pánové. No tak! Systems engaged. Mle mu nešárná. Jsem zahlíd nějakého zmrda se štítama. Right. Time to die. Going down. Násilí není nutné. Máme plno, dámy a pánové, máme... nemáme? Ano, máme 6 na 14. Dobrý. Mám, že tady pozbírám ještě nějakou munišu. 500 jednotek elementu 0, dámy a pánové, cítím se jako boháč. Tak, já zčeknu, co to tady na mě zkouší. M22 Viper, skoro tu nejsou absolutně žádný staty. Nechám se zatím pro jistotu, tuhle dobrý, v pohodě. Ne, mě to nesvítí. Teď už jo. Napneme si baterku, ať něco vidíme. Ano, sebe funguje, to je kouzelný. Ty vole, pozor, ať nezahučíme někam do city. Ne, rád bych se proletěl jako tam ten. Ano, dámy a pánové, cítím tady průser, tak to okamžitě uklidíme. To tam vyčistěte.
No prdele. Dobře, chceš být zlá, jo, holka? Ti tu hlavu rozkradlím! Dobře. Díky za pomoc. I tak jsem to měl pod kontrolou. A to svítí, ale já tomu nevěřím, že jo? Dobře, další. Tady jsem viděl taky muničku někde, ne? No, splet, dobrý, sorry. Můžeme pokračovat, jo? Furt chceš, abych šel dál, jo? Dobře, kámo, dobře. Save funguje, tak já k tomu nemám jediný. Poškození samopalem, dobře. 12, dámy a pánové, máme tu 12 000 a hnedkom první, pozor, ať se tam někde nesekneme. To by mohlo být ono. Ještě jeden. Je ono? Je to ono. Dámy a pánové, dostali jsme nejvyšší částku, jakou jsme kdy dostali, je to rovnej 12 táců. To je vodník moc hezký. Máme 6, tak 6 je asi plno teda. Nevadí. Zatím nikdo nestřílíte v pohodě, tak se držte u mě. Je to tam. Hlavně no mercy, větroboc. Nevlezu. No, jsem odborník na cestování warpovými a červými děrami. Tolik dír už jsem prozkoumal. Date ho! Ne tam, ale vystřel, pičo. Jdeš dolů. Pičo, pič. Dámy a pánové, právě jsem Action Man. Připravit. Pozor. A jdi na věc. Ježišmarja, to jsou... Já nemůžu zadržet dech, dáme pánové, to úplně totálně lítá. A pozor, my tady můžeme trošku sledovat. Schovej se, šefr, schovej se. Nejseš tak tvrdý, jak si myslíš, ale. Nechám pistolku, to se mi prostě líbí. Ještě víc se mi líbí, když to svítí. Já vím, že to svítilo, zase tomu nevěřím. Čo, neser mě? Je tam. Kašlu tvoji posranou hlavu. Mám tě. Dobrý, my jsme ready, můžeme pokračovat. Dámy a pánové, nefunguje save, to se mi nelíbí. Hlavně nestůjte v křížové palbě, jo. Shut the fuck up! Vyndej! Jebko, ať je tady rozhlásný. Dobře. Doufám, že se nikdo nestojí za náma. Dobře. Dámy a pánové, fungujeme save, to jsem šťastný. Vy jste ready? Understood. Dobře. Tak se jdem podívat na Hejna. Tady paní Masná za chvilku skončí. Wait. Before you kill me, just tell me who hired you. I have a no dealer. Who do you think it was? Screw you. Charming. Kill me then, I'm not playing your stupid games. Well, you made it this far. Now what? To je absolutně jasný.
You really think I'm here to kill you? Do you have another reason for destroying my tower? Decimating my security? I'm just looking for someone. You expect me to believe that? Is it credits? Is that what you want? Just tell me a price. We can make this problem go away. Make me an offer. Double whatever you're getting. And I'll pay double again if you tell me who hired you. What? I heard something. Damn it. Check the other entrances. 1,5. You stay put. 0. I'm finished dealing with this nuisance. You and I are going to... I want a detour. Plus. You and I will be. Tak kaštánky dobrý, dámy a pánové. Nice entrance. Zabiják se svědomím. Tak bychom ho mohli nazvat. I came a long way to talk to you. One moment. Prayers for the wicked must not be forsaken. Řekneme, že mu rozumím. She certainly was wicked. Not for her. For me. The measure of an individual can be difficult to discern by actions alone. Take you, for instance. All this destruction, chaos. Já jsem za to placen. I was curious to see how far you'd go to find me. Well, here I am. I do what I do. Sorry. To vidím. How did you know I was coming at all? I didn't. Not until you marched in the front door and started shooting. Nasana had become paranoid. You saw the strength of her guard force. She believed one of her sisters would kill her. You were a valuable distraction. Let's cut to the chase. I need you for a mission. Indeed. You're familiar with the Collectors? By reputation. They're abducting entire human colonies. Freedom's Progress was their handiwork. I see. We're going after them. Attacking the Collectors would require passing through the Omega Relay. No ship has ever returned from doing so. My se vrátit nepotřebujeme. They told me it was impossible to get to Ilos, too. A fair point. You built a career on performing the impossible. This was to be my last job. I'm dying. Low survival odds don't concern me. The abduction of your colonists does. You're dying. Are you contagious? How long do you have? If you're interested, we can discuss it on your ship. Kamo, je smrt nakažlivá. Contagious, and it won't affect my work. Not to look a gift assassin in the mouth, but why are human colonists a concern to you? To byl teda slovní obrat jak prase, kámo. Like all victims of the Collectors. The universe is a dark place. It's a dark place. I'm trying to make it brighter before I die. Many innocents died today. I wasn't fast enough and they suffered. I must atone for that. I will work for you, Shepard. Dark side. No charge. Jedis. It's true. All of it. Dobře, dáme pane, tak pan záhadný iluminát nám dal... Pan záhadný iluminát nám dal 1000 bodů, 2 týmové body, to je dobrý, už si můžu něco vylepšit, už mám 4. Shrnutíme se. Tain Kryos se stal členem týmu, i když je zdravotně v pochybném stavu. Pokud nebude mise dokončená rychle, vládní představitelé se snaží vyřešit mediální problém s vězeními Dantisové. Svěžemi Dantisové, dobře, sorry, žádný vězení. Dobře, dostali jsme novou odstřelovačku, 97 Viper.
Ano, dáme a pánové, Viper je Dodge. Nějaký upgrade dost na sapíky, to je úplně luxusní, protože samopal já nemám. A nevadí, ty mě obě dvě buchty mají, tak to je fajn. Získali jsme 30 000, 27 jsem našel, to je slušný, tak to dělá 57 000. Dámy a pánové, za hodinu vydělat 57 000, to je slušný. 500 elementů 0, to je taky ještě víc luxusní. Já doufám, že nebudu znova na lodi. Welcome. I've heard impressive stories, Krios. Sounds like you'll be an asset to the team. That is, if you're comfortable having an assassin watch your back. I've accepted a contract. My arm is Shepard's. Uh-huh. Don't know about you, but I'm loyal to more than my next paycheck. You're here because I need a good gun. Cross me, and we've got a problem. I came here to do a job for you. I didn't have to. And I can still leave. Where shall I put my things? I'd prefer someplace dry if anything is available. Najdeme ti. The area near the life support plant will přátelné ubytování, neboj more se. arid than the rest of the ship. Ah, an AI. My thanks. He seems quite civil. Jacob, we need him, but that doesn't mean I trust him. Let me know if he turns into a problem. Aye, aye, Commander. Jo, ty mi budeš hlídat prdílku, kámo. A zapomeň, že uvidím tu tvoji černou prdílku. Dobře, dáme panovat padník 4, poškození samopalem a tak dále a tak dále. Trvání biotiky. Si zčeknu jen tak nerychlo tady, Jacobe, si k tomu nějakou poznámku. Jo, ty zase jdeš po tom, já vím, chápu, v pohodě. I'm more interested in just talking for a bit. Already? I'm not big on forcing these talks, Shepard. Let's do this later. Dobře. Any Máš thoughts nějaký on how to návrhy? fare against the collectors? We've got the best armor available. The rest is outside my expertise, Commander. Dobře, pokračujte. Commander. Jeva, tady se nám trošku rozvířela zásoba zbraní, dámy a pánové. Sice některý se opakujou, ale některý jsou luxusády, jo. To je klasika. Škoda ta hra světel a stínů, to je zajímavý. Protože toho moc vidět není. A kolektor, raketomet, mrazomet, granátomet a podobně, to je všechno úžasný. Se jdu podívat tady za doktory. Máš pro mě novýho? Máš tady vůbec něco? Poškození samopalem, ano, za 2,5 iridia. Při tomhle stavu na to nemusím ani koukat. Zbraně by měly být asi OK. Vylepšení zbroje. Nouzové zajištění. Element 0, 3000. Kámo, ty seš fakt píča, drahá. Platina, zvyšují štítu celému týmu, ano, to se bude hodit, a tím nemusím přemýšlet nad platinou. Kámo. A sice mě fakt totálně mrdáš, ale já tě to tam pochnu, protože týmový bonus delší trvání biotických schopností, to je paráda. Ta trojka je dost, kámo, mám jich 15, ale to nevadí. Nebo teď mi zbylo 15. No tak, ošetřovnu nepotřebujeme. No, to nepotřebujeme. Pokročilý výcvik za 5000, no kámo, na to úplně zapomeň, kámo, na to totálně zapomeň. Zeptáme se tady nějakého doktora, co o tom ví. Have you got a minute to talk? Some other time. About to test new bioweapon. Not on us, of course. New bioweapon, I have to specify, but Joker got BOV, dáme a pánové, předtím tu rezidenta. Dobrý, ne, v pohodě, pokračujte ve výzkumu, doktore.
Ahoj, Kelly. I'm surprised by Thane's spiritual side. His Trošku site ano. profile mentioned little of it, and he carries himself with such cold confidence. I'm not sure if I find him scary or sexy. A lot of women like to je jediný možný. Oh, I don't know. Good guys are pretty nice too. Anyway, how may I help you, Commander? Is there anything I should know? You have unread messages at your private terminal. Vždycky. Operative Lawson would like to see you at her A station Lawsonová on by the mě stále chtěla Jack vidět. would like to see you To je down in the doktorka. high hole on the engineering deck. Anything else, Commander? Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. Dobrý, nic zajímavého. Okay. Dobře, tak já si čeknu ty Commander, you e-mailos. received a new message at your private terminal. Stav týmu, vybrat. Dámy a pánové, můžeme změnit ultra kurva Edema Jasona, dobře, tak to zkusíme. Vylepšení, přečtené zprávy, značí tak přesně. Chybá neplatné jméno odesílatel, chodí nám spamy, dámy a pánové, pozor na spamy. Mě neotvírejte cizí poštu. Já v celku dvakrát nic řešit nemusím, Jokera kašlu. A se skočím do... Zkusíme tu doktorku vyřešit, když už to máme po cestě. Dobře, jako deck. Tady se nám přibyla nová místnost, dáme pánové, tady nám přibyla nová místnost. A tak kdybych to zase třeba posral. Vypadáš tvrdě, kámo. Do you mind if I ask you a few questions? Not at all. When you pray for the wicked, who exactly are you praying to? That depends on the circumstance. To find my target, I speak with them on Kira, Lord of Hunters. When I act to defend another, Arashu, goddess of mother, vybrat Asari, Osiris, Anubis, nebo to může být třeba Andromeda, nebo to může být taky... Teď mě nenapadají ty jména, to je úplně v prdeli. Sorry, tak spoilík nebude. Si Polyteista, Oceány Afterlife. I didn't know that Drell had many gods. It's one of our older beliefs. Many embrace the Hanar and Kindlers now, or the Asari philosophies. The old ways are dying. There are so many ways to interpret one's place in the universe. Who needs the wisdom of our ancestors? The younger generations don't believe they can help us fathom genetic engineering, orbital strikes, or alien races. Oceans and afterlife don't seem to have much in common. Consider, the ocean is full of life, yet it is not life as you and I know it. To survive there, we must release our hold on land, accept a new way to live. So it is with the death. The soul must accept its departure from the body. If it can't, it will be lost. To už jsme se ptali předtím, že ano. The Drell live on the Hanar homeworld, don't they? Yes. I know many think the Hanar are difficult to understand. It's just that they're very formal with those they don't know. We know them quite well. If you ever get close enough to a Hanar that they tell you their soul name, you would find them warm. Oni nemluví, nebo ano? I thought that Hanar only let very close friends know their soul name. Most of my commissions were for Hanar. Ano, Hanar je to. Dáme pane, ta žužová věcička, co nemá nohy, má jenom chopadla. A Hanar known for its cynicism might take a name that means illuminates the folly of the dancers. Hanar talk using bioluminescence. That's more of an obstacle than their politeness. True. Many Drell have had their eyes genetically modified to perceive their higher frequency flashes. I had the treatment. I can't tell the difference between a dark red and black, but I can see ultraviolet light as a silver color. Třeba, kámo, ty jsi taky dobře naspídovaný. Jsi jak redek veleštěný bulvičky. We need to have the best equipment possible to take on the collectors. Do you have any leads I could chase down? My old contact network often located rare equipment for me. Would you like me to get in touch with them? Nevím, proč by to zase chtěl, no. Pomáhala najít vzácné. Ano. Let's see what they've got. Dobře. Takže ty nám nabízíš
Vážně absolutně nejmodernější technologií Kerbera, ale další vylepšování je možné a pomůže vám k úspěchu na vašich misích. Možná vylepšení lodi objevíte, když si promluvíte s členy posádky. Ano, některý... Já mám terminál, u doktora je terminál, kde můžu mít všechny jakýkoliv upgradey. Ale třeba speciálně tady od něj můžu mít další úpravu lodi. Takže pozor, od každého může mít něco jiného. Vylepšení průzkumného zařízení Normandie. Normandie získá 100% kapacity sond a další sondy. Lodní zásoby byly rozšířeny o 10 průzkumných sond, tak to máme, dámy a pánové, 40. Poberem. Poberem. Ještě něco mi řekneš? Do you need something? You mind if I ask you a question? There's something else I'd like to talk. Have a few minutes to talk? Certainly. When we met, you don't have to worry about the rest of the crew. My illness is not communicable, even to other Drell. It's called Keprel syndrome. Is there anything we can do here? Normandy has a state-of-the-art medical bay. No, thank you. It's being attended to. If the finest medical minds in the Hamar illuminated primacy can't solve the problem, I doubt your ship's medic could. Thank you for your concern. Trust me, this won't affect my performance. Dobře, drž se, chlape, budeš ještě potřeba. Nikdo to tu není. Se podíváme za doktorkou Lawsonovou, co by nám k tomu řekla pěknýho. Yes. If I hadn't joined Cerberus, I'd be abducted by the collectors right now. Ano, kolektory jsme poslali zpátky do hajzlu. Odkud přišli, tam zase odešli. How may I help you, Commander? Čekvasová. I'll see you later, Doctor. Commander. Batahák. Čekvasová. What? Dáme panové, tady je nějaký prusér. Tady je nějaký prusér. No radši jako přesně, ano. Jsem nechtěl. Deník. Pověření Illium, vztah v rodině. Kdo se zase, že někdo vytvoří přímo zmatku kolem nese útoku. Předejte data, ale neřekli jste komu. Nejděte na Salarina, ano, rodní kryska. Ano, to je on, to jsme tam pošli, ten telefonoval. Odcestuju na bateriánskou základnu. To není gecká aktivita, projekt Hephaestus. Jacob, Miranda, Dířivo, spomněte si s Mirandou. Justy kratka, běžte do transportního centra, spis Tali, leďte na Hastol, Illium, Lena. Hakněte bezpečnostní uzly, ano. A dámy a pánové, já jsem se splet. Já jsem si myslel, že to paní Čakvasová se mnou chce mluvit a ona je to nějaká Lawsonová, tak to bude někdo jiný. A momentálně absolutně nemám páru, kdo by to ty vole mohl být, absolutně nevím, kdo by to mohl být, jako. Dobře, podíváme se, co tady naše bitch. Shepard, I find myself in the unpleasant position of asking Neboj for se, your seš help. pořadí. I don't like discussing personal matters, but this is important. Miranda, you're one of my crew. Tell me what's on your mind. You remember what I told you about Father? Building a dynasty? There was another reason I went to Cerberus for protection. I have a sister, a twin, and he's still hunting her. Cerberus has kept her safe, until now. She's living a normal life on Illium, safe and hidden from my father. Něco se posralo, že jo? So you think your father has tracked her down? Precisely, Commander. My sources indicate he knows that she's on Illium. I've tried to keep her hidden without impacting her life, but I'm out of options. He's too close. I need to relocate my sister's family before it's too late. What do you know about your sister? She's my genetic twin. We're identical, but she deserves a normal life and she's going to get it no matter what. Does your sister's family know about this? Are they okay with being relocated? They know nothing. They're completely uninvolved. Normal. I told Cerberus and they're coming up with a positive reason to move the family. What do you need me to do?
My father is extremely persistent. I'd like to go to Illium when Cerberus is moving the family to make sure none of his agents get too close. My contact's name is Lantea. She'll be waiting for us in the lounge. Vypadá, že to všechno úplně adekvátá, jako, ale... Dámy a pánové, já mám tolik času, kolik budu chtít a já jsem kapitán téhle lodi a ta neudělá jediný centimetr ani párosek, dokud já k tomu nerozhodnu. If we have time, I'd like to go to Illium and relocate my sister's family. Can you tell me more about relocating your sister? My father is after my sister. I've kept her hidden for years, but his agents have tracked her to Illium. I need to help her. You remember what I told you about father? Building a dynasty? There was another reason I went to Cerberus for protection. I have a sister, a twin, and he's still hunting her. Cerberus has kept her safe, until now. She's living a normal life on Illium, safe and hidden from my father. So why are you sharing the family history with me? My father's agents have been searching. I've tried to keep her hidden. He's too close. My contact's name is Lantea. She'll be waiting for us in the lounge near the Nos Astra docking bay. Dobře. Tak já se ti na tu tvoji sestřičku mrknu. Ještě bych si zašel, počkej vteřinku, ještě jsem to nevyřešil, ještě bych se mohl zeptat na jednu věc. If we have time, I'd like to go to Illium. I'll let you know, Miranda. Of course, Commander. A prdele. If we have time, I'd like to go to Illium. Ona mě nepustí, já jsem se chtěl zeptat na upgrade z lodi, ale jak se asi nemá zájem. Ty počkej, jsi taky pořadí, kámo. Nazdar, bejku, co to tady kvantifikuješ? Shepard, need me for something? Have you got a minute? Can it wait for a bit? I'm in the middle of some calibration. Jasně, v pohodě, kámo, nebudu rušit. I'll be here if you need me. Jen jsem mi o tu krásku hezky starý. Dámy a pánové, nevím absolutně, kdo by mohl být Lawsonová. To mě maximálně mrdá, a pak nevím. A tady je náš brouček. Pak nevím, tyva, kdo by to mohl být. Vůbec mě nenapadá, fakt, kdo by to vůbec mohl být. Strojou nás. Zkusíme se podívat s Jackem, jak moc jsme to teda maximálně dopíchali včera. Tamhle Krogoš. Danielson, nechceš to ty? Nechcete nic, do prdele, běžte do ajzluši. Kam čumíš, je tam brouk nebo co, nějaký pavouk, viď, tam vysel. Zarkotě. I got thoughts like little bugs crawling in and out of my head. I can't stop them. Vymlatě, šrubovák. You know I have a history with Cerberus. You know how far back it goes? I'll listen to anything you have to say, Jack. Your pal, the elusive man? Never seen him before, but Cerberus raised me. First thing I remember is my cell door in a Cerberus base. They did experiments, drugged me, tortured me. Whatever chance I had to be normal, they stole it by trying to turn me into some superbiotic. The doctors. And finally you are. Every one of them hated me. They let me suffer. What did they hope to gain by torturing a little girl? It was something about pain breaking down mental barriers and how it might clear the way for a more biotic power. I'm sure there was a payoff due at some point, but I wasn't going to see it. I was wired up in a cell. You love the power they gave you. They never gave me a choice. How did you get out of there? There was some kind of emergency, and I made a break for it. The other kids came out of their cells and attacked me. So did the guards. I just killed everything in my way and ran. Guess my biotics had developed faster than they thought. I managed to get a shuttle off the ground. Drifted until a freighter picked me up. The crew used me, then sold me. That's my uplifting escape story. There were other children in the base? I didn't know much about them. I was kept separate. They hated me just like everyone else there. When I broke out, I had to fight through them all. I showed them, but there's a loose end I need to deal with.
You're absolutely certain that Cerberus was running the facility? 100%. I was a kid, but I wasn't dumb. I know how to listen. It was Cerberus. Don't care how far down the chain it was. They thought they were so clever. Turns out, mess with someone's head enough and you can turn a scared kid into an all-powerful bitch. Fucking idiots. I'm gonna talk to the elusive man, and he'd better have some answers. He'll just deny everything. That's not what I'm after anyway. I found the coordinates in your files. I want to go to the TiTAN facility on Pragia where they tortured and drugged me. I want to go to the center of the place myself. I want to deploy a big fucking bomb, and I want to watch from orbit when it goes. You've lived with this your whole life. Why do this now? Like I said, I found the coordinates in your files. You can't expect me to just sit on information like that. Attacking our allies is going to derail our mission. Not a smart move. The files say it was shut down after my escape. It's been abandoned for years. They going to care if I blow up a garbage dump? I'll set a course for Pragia. I owe you, Shepard. Dobře, tak ona teď nám předala special misi pro ní, aby jsme si udělali u ní oko. Dovolí mi to. Plus. I need to get to Pragia, Shepard. Soon. Remind me what you wanted me to do. I need your help to face my past with Tak už Cerberus. asi nic víc nedostaneme? Dobře, pohodě, tak jo. Hezky tu seď, já doletím na Prahu. Tudy? Absolutně ne, vždycky ven. Dobře, dámy a pánové. Dobře. Kapitán bojové informační centrum. Dámy a pánové, než budeme pokračovat zpět na Illium, ano, stále máme na Illium nějaké nevyřešené věci, než budeme pokračovat, já se musím na vteřinku zdechnout, Illium, jsme tamhle. Odbojte Justy krátkou pomozte Mirandě, informuj Liaru, ano, vstoupit, přistát. Dámy a pánové, omlouvám se, dejte mi vteřinku, já si musím odskočit, za chvilku budeme pokračovat. Já jsem zpátky, dámy a pánové, a jdem se podívat, koho si vezmu s sebou na mission. No, já bych to viděl asi následovně. No. Jelikož tuhle 100% potřebuju. Kvůli Mirandě, její sestře, tak zatím nebudu váhat, tohle zatím necháme spinkat a vezmeme si mýho miláška. Yes, I'm ready. 4, dámy a pane. Adrenalinový útok, 3 vteřiny, nebo trvání 5 vteřin. Zápalná munice, můžeme zápalnou munici, destrukční munice. Poškození zbraní a to si radši vezmu tohle. To je ta průraznost štítů. Dadžek, tam má 2, tah. Taková vlna, tah. Mi nepomůže. Že máte 2, dáme. Přetížení, no tak to bychom ti mohli dát přetížení 2. Dobře, tak ty dostaneš 2. Mám, že jste obě 2 spokojený. Leghor, pistol, samopal, vrokna, to sedí. Máš brokovnici Carniflex, to dobře, tohle.
No, ty máš akorát Carniflex, to ti jinak měnit nemůžu. Dobře. Dámy a pánové, jsme zpět na Illium. Normandy. Moc pěkná loď. Tak je moje. Mě by zajímalo, kde jsou ty terminály, kolik mám hacknout pro Liaru. No, you don't understand. I lost it somewhere near the transport terminal. Pardon me, I'm on a call. Fuck you. How can you short sell on prefabs after these human colony attacks? They're going to see a ton of business. Mám pocit, že bych to měl řešit tady, dámy a pánové, nebo si to tak aspoň pamatuju. Welcome back. Just so you know, your discount is still good, and I'll let you know about any special items that might hold your interest. I'll have a look around. Máš něco hezkýho? Není k dispozici? Ano. All right. Let's do it. Okay. So the total comes to... Hey, are you okay? You seem touchy. Se jdu zeptat jí, kde to mám jakoby hledat. Shepard, it's good to see you again. So, what can I do for you? I know you're looking for the Shadow Broker. Cerberus gave me data on where to find him. Interested? Absolutely. I had no idea. Let me see what you've got. It looks like a leaked transmission between Shadow Broker operatives. Some hints as to the location and... It's about Farron. He's still alive. Who's Farron? He was a friend. He helped me recover your body from the Shadow Broker. Why did the Shadow Broker want my corpse? He was going to sell you to the collectors, but Farron and I stopped him. Farron sacrificed himself to save me. So you rescued me. Then how did I end up with Cerberus? Well, they gave me intel to help recover you. They actually put Farron with me in the first place. After I got out, I gave you to them. They said they could bring you back. You kept me out of the Collector's hands. Without you, I couldn't have come back. Thank you. I didn't know how you'd feel when Cerberus restored you. If you'd feel betrayed, or... They brought you back. And now they're giving me a chance to find Farron. After 2 years. I hadn't even dreamed. Sounds like you and Farron were close. It's funny. He betrayed me more than once. He was double-dealing for Cerberus, for the Shadow Broker. But in the end, he sacrificed himself for me. I owe him. If he's been the Shadow Broker's prisoner for 2 years, he may not be in good shape. I know. 2 roky jsou dlouhá doba, dámy a pánové. A ve vězení ještě tak několikanásobně. Vlastně, nebo v zajetí spíš, ještě horší. I don't know. I need to prepare, to think. I'm going home. Use my terminal if you need any local intel. You okay? I've spent 2 years plotting revenge. Now I have the chance to make it a rescue. Let me help. I'll come by your apartment. Okay. Hopefully I'll have a plan by then. Thank you, Shepard. Alright. Bye. Blick. Blick. Už ty kratka vypadá. Ano, půjdeme za ní do bytů. A ochránce odinka a tak dále. Žádné další. Dobře. Tady to taky zabalila dneska už. Dáme pane, nejsou mi absolutně jistý ty terminály, já vím, že byl 100% jeden, tady už to začal, nevím. Nevím, jak funguje ta mise. Získávání těch, nebo hackování těch terminálů, to osobně nejsem momentálně moc jistý. Listen, I know that... What is it? I'm in the middle of an important call. I overheard you talking. Is this the data you're looking for? The Corrosa Generational Archive. You found it. Thank you.
My whole family has been worried. That data is irreplaceable. I didn't think I'd get it back from Nasana's corporate building. Why is this data so important anyway? It's a genetic history for the entire Kurosa family. It's used for high-level reproductive negotiations. It would be like a human pedigree, I suppose. Without it, you're bargaining from a greatly weakened position. Losing this would have hurt my family for generations, maybe even destroyed it. If this data is so important, why didn't you have backups? We did. A rival family introduced a computer virus and our techs were sloppy. The virus destroyed all our data. I just spent a fortune getting the data recovered and reconstructed when Nasana went crazy. We live in a world of infinite data redundancy. To lose something so important because of one crazy Asari? There's your data. I hope it helps your family. You have no idea, human. I don't know who you are or how you got it, but thank you. Here, aspoň 20 000 nával, kámo. You've certainly blessed us. 40 zkušeností, jo. To seš teda štědrý, kámo. Tak dobře, aspoň 1500. Bylo to 1500 nebo 15 000, teď jsem si nevšiml. Jednou 0 sem, 0 tam, já mám 200 000, dámy a pánové, mě to celkem jebe. Můžeme si vzít ten taxík, můžeme jít za ní. To ještě brzo. Excuse me, you know where I can find Serena? She's not here anymore. Oh, you're the one she was helping out. She took a job off-world. Didn't say where. She gave me something for you. Looks like a message. She didn't say anything else? She just gave me that and left. Not even a goodbye. Měla trochu naplno. Hey Shepard, I was on my way to a new life when the new burst arrived. The bitch is dead. I assume that means your friend is alive and he finished his job. Tell him if I ever see him, I'll buy him a drink. Dobře. Dobře, tak aspoň nějaký infoš. Hey, I gotta get back to work. Dobře, to já taky. Hopla. Tak, průchodnostní bránu, tak dále, kanceláře, obchodní paluba, bar, internety, Normandie. Ještě tady vzadu. Pořád v té mapě nemůžu orientovat, dámy a pánové. Trust me, the goods coming in from the Terminus systems are great for business. Nebo ne, že bych to zase posral, ne, že bych to poslal, já jsem se zmailil a ty infoši budou tady, nebo ty hackovací terminály budou zde. Policia. You're Shepard. I don't know if you remember me. I was a colonist at Zeus Hope on Pharos. Zeus Hope na Pharos, to je You zedničky? saved us from that enormous Geth attack, and from the Thorian creature's control. Too many people died in the fighting for us to save the colony. It's still better than being a slave to the Thorian, though. Where did the survivors go after Zeus Hope shut down? Most of us stayed together and went back to Earth. Run down, but familiar. We needed familiar faces. Exogeny pretty much left us alone. They just left with every bit of Thorian goop they could find. What brings you to Illium? We've had health trouble, probably because of how the Thorian controlled us. We got a deal on some medical tests from a colonial survey group. But the contract had fine print that lets them perform more invasive procedures without our consent. I've talked to the representative, but she won't listen. I think she has a problem with humans. Tell me more about the contract you signed to have these Problem scans with done. humans. I will deal Barrier it. Frontiers offered to do medical scans for next to nothing. Said they'd just use anything interesting they found in us. But there's a line we missed about how if they find something, they can do follow-up procedures as they see fit, without our consent. They can't actually force these procedures upon you. This is Illium. They have contracts for just about everything you can imagine. If we don't take the tests, they'll declare us in breach of contract. We can't afford the legal fees they could hit us with. What kind of health problems did the colonists have? We get these headaches, like we did when the Thorian was controlling us, and muscle twitches, nerve damage maybe. And sometimes we can feel each other.
I can tell when someone nearby is in pain. Genetická paměť, něco v tom smyslu. Postarám se o to. Really? Thanks. The sales rep is at the Barria Frontiers kiosk. Barria Frontiers, dobře. Najdeme Barbara, najdeme pana Barbara. Tady byl nějaký hekoš, tady byla stojnice Dara. Can I help you with something? I'm looking for an Asari warrior named Samara. Wait, why? Do you have a problem, or did she kill somebody already? Relax, I just need to speak with her. Good. Samara's the first Justicar I've seen on Illium. If I'm lucky, things will stay peaceful. She went to the commercial spaceport a few hours ago. If you want to get there, the pedestal on that balcony will summon a cab. Just be polite. Ani nechci vidět, kolik tady stojí taxík. Our highest laws, and they usually stay in Asari space. She's not used to dealing with aliens. Is Samara really that dangerous? If you follow the laws, you've got nothing to fear, and a Justicar would die without hesitation to protect the innocent. But their code orders them to stop lawbreakers, with lethal force in most cases, and everyone skirts the law somehow on Illium. If someone tried to bribe her, she'd be obliged to gun them down as a matter of honor. I'm hoping to avoid that. Why are you worried about other species coming into contact with her? If a Justicar kills an Asari, none of us questions it. But if she killed a human, do you think the Alliance would understand her actions and respect her authority? You can't even figure out your own religions. It's a big diplomatic incident just waiting to happen. Tell me about the Justicars. They're a monastic order. They've given up their families and possessions to follow their code. Most of them are on some lifelong mission, but they'll always stop to deal with any injustice they encounter, which can be a problem. In some ways, they're a lot like the Spectres, undertaking personal missions. Problém je nedostatek řešení. Nebo absence řešení. What? That's like, I don't know a good human metaphor. They represent their code, our code. It's closer to a religious group than a legal branch. No law-abiding Asari would question a Justicar's orders. Nobody becomes a Justicar for personal gain. And they die before breaking their oaths. Jsme to asi to? I'm looking for Samara. Like I said, she's at the commercial spaceport. You can hail a cab at the pedestal on that balcony over there. Já bych tam nerad odcestoval za ní okamžitě, dámy a pánové, takže děkuju. Ano, to bude hned první akce, kterou budu řešit, ale jenom se tady trošku porozlídnu, protože já mám nosánek trošku zvědavej. Práce, pěkný, děkuju. Shopík. Bardin, ano, to je to, co jsme hledali, dobře. Hvězdná mapa Nexus Hades, ty vole, hvězdná mapa Pustina Minos, hvězdná mapa Mlhovina Pilos, hvězdná mapa Hlubina Strike. Kolik za to chcou 500? Jsme nakoupili nějaký hvězdný data. Dobře, zakoupeno. Bezva, to by bylo asi všechno. Ještě jeden, jo? I saw your conversation, human. You're here to complain about the medical contracts those colonists from Pharaoh signed. I suggest you leave. Your life is short enough. Do not waste what time you have bothering me. What's your problem with humans? Not just humans, it's all of you. The Solarians and Turians are no better. The galaxy máš problém, would be a better holka. place if nobody but the Asari had ever dragged themselves out of the primordial muck. Why are you so prejudiced against aliens? Where do I begin? With Solarian explorers unleashing the Rachni upon us, then unleashing the Krogan to correct their mistake? Or the Turians, so eager to bomb every problem away? Or humans, the new arrivals who already think they should be in charge? Every war that has plagued this galaxy has been caused by your Čo, ty bys měl být v radě, vole, ty bys toho nakecal. My people's deaths are on your hands. Whose deaths are we talking about exactly?
The mother of my daughters was killed on the Quarian homeworld during the initial Geth uprising. My daughters died on the Citadel when the Geth attacked. One worked in the embassy. The other was a greeter for the consort. I'm not speaking in hypotheticals, human. The aliens will never be my allies. The best they can do is give me useful medical data. Nemáme data, dámy a pánové, fakt se snažím. Vidíte, maximálně se snažím a prostě na to nemám odpovědi. Why was your bondmate on the Quarian homeworld? Studying the Quarians. Not their technology, but their music. She loved all their art. Said they had old souls. I think that's where my daughters got it from. Both of them love talking with people, exploring new cultures. They sound like wonderful people. The galaxy is lesser for their loss. Yes, it is. Yes, do you think they'd want you to do this? I'm not I didn't... It's okay. It's okay. I don't want. Nechtěl jsem vás rozrušit. I'm apologies. I'm sending an amended contract. No more tests. No fees. Nějaká potichu. There's enough grief. Ámo, seš nějaká moc potichu. I don't need to add to it. Doufám, že můj mikrofon není moc potichu. Dobře, informujte komisi, že jste přesvědčili zastupní firmy Barry a Frontis a tak dále, dobře. Nějaký nový info? Není. Dobře, to bylo dobře. Did you get the star charts? Yeah, I had to deal with Arinia though. I just received the revised contracts. Thank you, Shepard. I don't know what we would have done without you. Okay, it's okay. Nic. Mám za to úplný lejno, dámy a pánové. For example, you know that new drug, the one that causes permanent neural scarring? That's horrible. There's a 12-page contract. You're sure, Gateway? The store's over there. And don't get cute. The whole place is monitored. Ty pičo, ty si děláš ze mě kurva prdel, že jo? Kybernetické vlepšení vaše zdraví zvýší o 30%. Mřížkové zapojení. Do kůže subjektu je možné vetkat neuvěřitelně pevné syntetické vlákno, které značně zvyšuje poškození způsobené většinou útoků. Tato vlákna jsou jako vodiče Merigelu, čím značně urychlí regeneraci. To by se hodilo. Ale ta cena je naprosto lidová, dámy a pánové. Tak se podíváme, co tu mám na listě. Samopal odvacku za 60, pičo, ty pičo, Illium je v prdele, co se týče cen, dámy a pánové. Útočná puška, to by se mi hodilo, ale je to 150 000. Dámy a pánové, já si koupím tohle, protože to se mi hodí. Ani nebudu koukat na tu účtenku prostě a tím jsme skončili s tímhle obchodem maximálně, protože to je nehoráznost, co oni si dovolí. Já kdybych mohl, tak normálně vyndám pistole, začnu tady střelit jak nějaký šílenek, protože to není fakt normálně možný. Dámy a pánové, konečně jsme našli nějakého mazlíčka. Tak moment, nakoupíme si alianční flotilu, ano, koupíme si loď za 800. Ano, je to obrovská loď, já se s ní budu jezdit. Model, ano, jsou to modely. A koupíme si prejecký veslonos. What the fuck is that do prdel, nevím kdo to má hlavu, nevím kdo to má prdel. Plochá modrá ryba známá svými podivným pohybem a stravovacími návyky, no to nevadí, asi ji koupím. Tak koupili jste si vědecké veslenské, bude doručen do vaší kajuty, děkujeme. Jsi v pohodě? A se říká, what the fuck is that? Já nevím, co to bych chtěl, ale... Jo. Ten zoufalý Krogan vedle se jí snaží asi balit, nebo něco v tom smyslu. The Krogan is reading those love poems to get your attention? His name is Char. We're kind of dating, but, well, we're on a break. And he's trying to show me how sensitive he is by, well, wooing me. It's really bad. It doesn't seem common for Asari to date Krogan. What brought you two together? He's a fun guy, really smart.
especially for a Krogan. And he's got a good job as a transport technician. It's fun to join a mercenary guild or dance at bars for a few centuries, but eventually you hit the matron stage, you know? Then you get your back tattoo removed, let your scalp go back to its natural blue, and settle down with someone dependable. Máš obarvený vlasy, jako. Why are the two of you on a break? He's serious. Serious, as in talking about kids. Char is a great guy to date, but for something permanent... Krogans live long lives. It's not like dating a human where you just stick it out for a century till they die. No offense. Maybe wonder if he really likes me. Or if he just wants kids. He can't have them any other way, you know. Because of the genophage. That sounds like a question you should ask him. I did. I don't think he realized that our kids would always have been Asari. Non-Asari don't always get that we're not taking alien DNA, we're just using it to randomize some of the genetic information. Anyway, Char was quiet for a long time. Then he said that he'd love our girls no matter what color they were. You need to talk to your boyfriend. He's just gonna keep shouting poetry until you do. I know, but it's tough. I like him a lot. Hell, Láska dělá divy, I dámy a don't pánové. know if he's permanent Bond material. Blue rose of Illium. Let our three hearts beat as two. Look at him. He's obviously crazy about you. Is he? I mean, what if he just wants to have kids? Am I just his baby-making machine? He said I wasn't, but... If he said that, then you either trust him, so you have nothing to worry about, or you don't, and you've already decided. I guess I hadn't thought about it like that. And I do trust him, if he said it. I'm going to talk to him. Here, I've given you a discount at the terminal. Thanks. To je píča, dámy a pánové, na pro. Teď jsem si koupil za 90 000. V klidu, šeprde, v klidu, to je v pohodě. To je v pohodě. Dobře, tak se jdeme ještě jednou. What about you? Going to try and make it as a commando? Aha, tak na tenhle to neplatí. A tak za dvojku ještě ti koupím zesilovací pátý, ať to máš doma. Tohle a tohle bych si koupil, ale na to, jak si nemám cash, dámy a pánové. Why not? Every Asari has biotics. Might as well use them, right? Damn! The store's over there. And don't get cute. The whole place is monitored. I'm telling you, relax. Vax will never notice a few missing pieces. No, I can't get in. Because it's a crime scene. It's all locked down. Eclipse mercs, some Justicar, I don't know. Nobody is ever going to see the extra merchandise, which is why we're going to be rich. Do prda, ne, šepr, ne! Ne! Ne, šeprda, ne, pičo, co jsi to vyknedlil? Šeprde, spadni do hajzlu, do prdele, spadni dolů. Ne, ty seš tady se mnou taky, ne, do prdele, dáme a pánové, to jsem zesral, to jsem pičo zesral, kurva drát. Spadni vole z toho šeprde, prosím tě, nemrdej mě do kundy. Tyhle, spadni dolů, ty kokot malý. Vaták, izdát. Chodí pešek okolo, nedívej se na něho, kurva, to je sračka, dělej. Mě by ale zajímalo, kurva, jak se tam mohl dostat, ale. Tady někde musí být bod, kterým jsem tam vylez, to znamená tím samým bodem musím spadnout někde dolů, vole. Abych to nerad vracel, protože já jsem si jistý 100%, že... To jsem si nepomohl. Fuck! Demon! To vidím z náznamu. Kurva šeprde. Jo, já jsem ji vyřešil, že jo. Tak paráda, jsme vyřešili, přišli jsme o 90 000. I'm telling you, relax. Vax will never notice a few missing pieces. No, I can't get in. Because it's a crime scene. It's all locked down. Eclipse mercs, some Justicar, I don't know.
Nobody is ever going to see the extra merchandise, which is why we're going to be rich. I'm on a call. Alright. Takže dáme pane, my si můžeme tady zvolit, to je komunikační. Léjařin byt. Se zatím přesuneme semka momentálně jenom. Ještě se potřebuji projít nějaký věci. Pak nechci vidět, kolik ten taxík stojí vůbec. Sorry, vteřinku, já se musím doplnit H2O zásoby. No jasné, no, tak jako nad tím nemusím nějak přemýšlet. A jistě, pohodař. Jedna. To mám fakt hodně. A doufám, že holky jste se taky pohnuli a už u sebe něco máte, teda zajímavýho. 0, 2, 2. A to zatím budeme. Ignorovat. Hana. I get some pillows. I'm taking my goods to Omega, Detective. You're not going anywhere, Merchant. Not until I solve this murder. I had nothing to do with that. It was those mercenary thugs you can't seem to get rid of. The victim was your business partner, and I'm not ruling you out. I'll let you know when you can leave. What about that Justicar that just showed up? Everyone says she might go crazy and start killing. I need to leave. She'll only kill the unjust, so I'm sure you have nothing to worry about, Pitney 4. Find me in the station if you need me. Předáme, panové, cítím tady zase nějaký prusér. Hele, human. Máš koukám, kámo, problém, na tebe kašlu úplně. I wanted to be a Justicar when I was young. Every sorry does, I guess. Cops don't admit it, but the Eclipse sisters run this area. A co se to tu děje? What do you want? I've already got mercs wanting to kill me like they did my partner. I don't need any more trouble. As if that weren't enough, some Asari Justicar showed up this morning. All the natives are scared of her. I've got to get off of this world. Has Samara actually done anything yet? The Asari say that Justicars are lethal in a fight. And if they so much as smell corruption, they start shooting. The thing is, corruption isn't that hard to find around here. Tell me how to find the Justicar. She's in the alley where my business partner was murdered. Já vím, ty policejní pásky jsem si všim taky. So you'll have to talk with her if you want to go there. You don't seem too broken up about your partner's death. Dagny Kerr knew the risks when he took to spacing. Right now, my worry is me. It's unhealthy to be a Volus in the Nosastra spaceport right now. Especially a Volus named Pitney 4. Why would these mercs kill him? And why do you think they're coming after you, too? I have no idea. We're innocent merchants. But they killed him, so they must be after me, too. I have to work the angles and get out of here. Why do you think it was mercenaries? Dagny Kerr was cutting through a back alley last night when someone killed him with a shotgun. I saw his body this morning. They'd used modded rounds. That means Eclipse mercs. You must know something about these Eclipse. I occasionally do business with them, but only in well-lit places, with my guards.
and only after the cred's clear. This is a scummy bunch, even by Merc standards. They sell red sand, all kinds of illegal items, and they are all cold-blooded. Prodávají rudý písek, jo? Co to má být? I should go. Dobře, dáme. Je absolutně jasný, že mě nepustí tamhle, tak to zčeknu prvně, než půjdu na police station. Nothing to see here. Move along. Jasně, dobře, pohodě. To tamhle vyká. Tamhle došáhnu. Dobře, tak nic, nejsem Jedi, nevytu to jenom pomocí mysli, musím se k tomu nějak dostat. To nevadí. Já mu věřím, podle mě to neudělal. Haló, je tady nějaký příslušný orgán, komu to můžu nahlásit? Čo? Ahoj. Ani já s tou si mám mluvit, dobře. Tady je weapon list, to nepotřebuju. Chce nahlásit vraždu. Jo, vy už ji nahlášenou máte, dobře, tak já jdu vyřešit. Try not to use them in my district. What can I do for you? I'm looking for an Asari warrior named Samara. If you've got a score to settle with Samara, take it somewhere else. I've got more than enough trouble here already. Nepotřebuju vaše svolení. I need to recruit Samara for my mission. Then we'll be on our way. Justicars usually work alone, but they are drawn to impossible causes. She'll like our mission then. If you're getting her out of my district, I'll get you to her ASAP. She's at the crime scene. You're letting her into a sealed crime scene? I'm a cop. I'll work with the Justicar all I can. Besides, she's been looking at crime scenes longer than our two lifespans combined. She knows how to handle herself. Počkej, to byl doufám for, jo, protože jako jestli tu vraždu řešíte tak dlouho, tak to už asi nic nevyřešíte. You're awfully anxious to get Samara out of your district. My bosses want me to detain her. They're worried she'll cause some kind of cross-species incident. But her Justicar code won't let her be taken into custody. Ano, nedal bych způsobil nějaký diplomatický incident. So if you lure her away with some big noble cause before I have to carry out my orders, I'm thrilled to help you. Your superiors are sending you to certain death for no good reason. You have a right to disobey. Let's remember that next time Shepard sets us up against impossible odds. That's twice a day. Dobře, já budu mlčet, já budu maximálně mlčet. Most of the time I'm not being stupid about it. I can't say the same for Anaya's superiors. I'm a cop and I know my duty. I've been ordered to detain her and I will. Unless I can get her to leave my district first. Samara would kill a cop? That doesn't sound very just. She would die defending an honest cop, but she'd fight an army of dirty cops to the death. I admire her dedication, but her presence is still a big problem. I need her gone before I have to carry out my orders. Okay. How do I get to the crime scene? It's around the corner. Go outside, take a left. Look for the police line. I'll send word to let you in. Jo, vím, kde to je, The pohoda. local Eclipse mercs have been all over those back alleys lately. What can you tell me about Justicars? They're a kind of... humans might call them warrior monks. They live by a complex code that compels them to punish the wicked and protect the pure. They've been a part of Asari culture for millennia. I read adventure stories about Justicars when I was a child. What do you think of Samara herself? She's been a Justicar longer than 3 of your lifespans. Whoever she was before she swore that oath, that person is dead. People seem nervous about Samara's presence. Asari admire Justicars, but we also know that they kill without mercy when they find corruption. And Justicars never leave Asari space. Why is she here? I doubt it's to investigate the murder of some corrupt Volas. What do I need to know about these mercenaries? Eclipse mercs are professional killers. They sell red sand, trade illegal weapons tech, and smuggle criminals off-world. They control some back alleys around here. I haven't been able to find their nest yet, though. You mentioned a crime scene. A Volas merchant was murdered. It was a professional hit, so we're not dealing with junkies looking for a score. I'm thinking the local Eclipse mercenary band. Can't prove it, but if the Volas was dirty too, maybe it's just a deal gone bad. Alright. I have to go. Už vím všechno, co jsem vědět potřeboval. Good luck.
We'd better find Samara before the detective goes after her. Dobře, tak jdeme najít Samaru. Dobře, už mám povolení ke vstupu. Se počítá. Erbino Berne to jako přebytek v zásobách. Zbytek normálně odvezl taxovi na místo určení. Pár ztracených kusů si určitě někdo nevšimne. Put. Jako reál, jo? Jakože reál. Dobře, tak jdeme na to. Zapni tlačítko, já si zapnu ještě ne. 3, 2, 1, já si zapnu tohle. Péčko vyhodím. Kurva, já jsem maximální dám. Já si to ze mě prdel, nebo? No to nemůžu vyhodit do prdele. Nevadí, jak tam dáme tohle a na to starám. Hlavně postupujte opatrně, jo? Maximálně opatrně. Citáci, jo, to už se počítá. Potřebujeme aspoň 120 000. Dámy a pánové, já si nejsem absolutně jistý, koho mám a koho nemám zabít. Tak to vyřešíme po titánsku, že jo? Jí se nic nestalo, to znamená ona je v cajku. Měla být na naší straně, není. Dámy a pánové, já vím, že jsem to řešil moc rychle a moc rázně, ale já mám saving tady. A to znamená jedinou věc, a se zkusím s nima slušně promluvit. Jako člověk s jinou životní formou. Je do piči, nebo už nejde tohle vyhodit. Tím funguješ. Jakože úplně všichni, jo? Jakože úplně všichni, jo? Jím jsme to jako získali odpovědi, které jsme potřebovali vědět. Dobře, tak dáme a pánové, já to udělám úplně stejně, jak jsem to udělal předtím. Stavíme se Draghole. What the fuck, you idiot! Ty jsi píča, že jo, prostě natvrdo. Pičo, já jsem chtěl čekovat rozhovor a ona tam začne najednou fajrovat. A jdem na tu. Pohoda? Dobře, ok, držte se u mě. Ale tam zase nechci. Do you like so yes? Do you like service? Nevylezeš? Do prdele. Those were my best troops. Samara. Dámy a pánové, rád bych vám představil Samaru. Jeden z členů nebo ze seznamu Kerberu, jenž bychom měli dále najmout. The name of the ship. Your life hangs on the answer, Lieutenant. You can kill me, but one of us will take you down, Justicar. What was the name of the ship she left on? Go to hell.
Tak jí rozasměj. No a jzlo. My name is Samara, a servant of the Justicar Code. My quarrel is with these Eclipse sisters, but I see 3 well-armed people before me. Are we friend or foe? I'm Commander Shepard, and I need your help with a critical mission, Samara. You honor me, but I am in the middle of an investigation. I'm going up against suicidal odds, and I need the best. That's you. I sense the truth in what you say, and it humbles me. But I seek an incredibly dangerous fugitive. And who is this? I cornered her here, but the Eclipse sisters smuggled her off-world. I must find the name of the ship she left on before the trail goes cold. I wish you were willing to go with the human, Justicar. I've been ordered to take you into custody if you won't leave. You risk a great deal by following your orders, Detective. Fortunately, I will not have to resist. My code obligates me to cooperate with you for 1 day. After that, I must return to my investigation. I won't be able to release you that soon. You won't be able to stop me. The human is lost here. Can one of you clarify? I was trying to convince her to leave with you, but Justicar's in their code. The detective has been ordered to detain me. I can't force her to disobey an order. And after a day, Samara fights her way out of custody, killing anyone in her way? I am afraid so. There must be some way we can all get what we need. I see a way. While I am in custody, you find the name of that ship. Do that and I will join you. Then the code will be satisfied. A moment ago you refused to give up your investigation, but now you'll swear to follow me? If I stay, I will be compelled to kill many innocents to escape incarceration. Like me. I may be killed, and my quarry would be free to continue murdering. If I come with you and survive your mission, I can resume my investigation. To do that, I need the ship's name to track her to her next hiding place. It is a simple choice. A small chance is better than none. This Justicar code seems quite strict. It may seem so to you, but this is my oath. The expedient path may be fast and simple. That does not make it the right path. Can you tell me more about Justicars? We are individuals who have forsworn family, children, and worldly possessions aside from some weapons and armor. We travel Asari space righting wrongs as defined by the ancient code we have each memorized. Illium may be dominated by Asari, but it isn't in Asari space. My quarry fled to this place. I am sworn to hunt her down, and I will follow anywhere she goes. It is rare for a Justicar to leave Asari space, but I must follow my oath. If I suffer for it, I will accept that. Illium may be dominated by Asari, but it isn't in Asari space. To jsem jako dal znova, že jo? My quarry fled to this place. I am sworn to hunt her down, and I will follow anywhere she goes. It is rare for a Justicar to leave Asari space, but I must follow my oath. If I suffer for it, I will accept that. Do you have any leads? The Volus merchant Pitney 4 is tied to this. Eclipse mercs are preparing to kill him. Get the truth out of him. He may know a way into the Eclipse base. Well, I've got to get back to my station. And I guess I've got to take you with me. Thank you, Shepard. V pohodě. Pohoda. Lítám si vesmírem, to je pohoda. Řeším tady zákony, to je pohoda. Kde je tu Diana? Pan Voluch nám zmizel. Co tady ta krásná slečna? Police station. Aha, ty jsi to tam teda vybrala místě. Dámy a pánové, nemusíte mi věřit, ale momentálně sedím přesně jako ona v tureckém sedu. Find a way into the Eclipse hideout. Wasea, their leader, must have a record of the ship name. Levou má nahoře. To mám naopak. Dobrý, nic. Please don't start trouble about my prisoner. Trust me, I'd release her right now if I could. It's a great honor to have a Justicar here, but I could do without the honor of having her kill me.
I'd like to avoid killing you, Detective. Unfortunately, the moment my code dictates I must, I will. There is only the code. She says this kind of thing like she's talking about what to eat for dinner. You're not gonna lock her up? Any attempt to put me in a passive restraint system will be regarded as a hostile action, and I will be forced to attack. Yeah, that. To máš jasno. I told you, I can't release Samara yet, so talking to me still won't do any good. I have to go. I don't care where you're going. Just do something to get Samara to leave. Já se mnou nechce mluvit. Find a way into the Eclipse hideout. Wasea, their leader, must have a record of the ship name. Aha, jasně. Než ji zachráníme, tak budeme muset vyřešit Eclipse. To není až tak úplně pozitivní. Ale tady ten volus. Hello again, Earth Clan. Hello. Did you speak to the detective? Why are the mercs after you? I know nothing about any mercenaries, Earth Clan. I'm merely an innocent... Oh dear. Please put that away. I'll be cooperative, I swear. Tell me everything. I smuggled a chemical onto Illium that boosts biotic powers in combat. It also is toxic. I may have, forgotten to mention that to the Eclipse, so they are perturbed and want to kill me. It sounds like you're a swindler and your actions finally caught up with you. True and true. But I haven't survived as a merchant this long without being able to tell when there's a deal in the making. I want Samara. You want something. The Eclipse recently smuggled someone off-world. I need the name of the ship she left on. I don't know about their people smuggling operations. They must keep records in their base. I do have a pass card they issued me to bring my goods in. Well, I had to return that one, but I happened to make a copy. Take it. But be careful. Each Eclipse sister commits a murder to earn her uniform. They are all dangerous. Zautočte na ukryt Eclipse. Dobře. Nic mi k tomu neřekl. Než budeme řešit tady Samaru, tak musíme ještě vyřešit tu druhou Asariku. Hack. Já tady nemám, dámy a pánové, taxík. Wood. Pičo, já tady nemám hack. Já tady nemám taxík. Jak se odsud dostanu? Cops don't admit it, but the Eclipse sisters run this area. Trošku na palici, dámy a pánové, já odsud nemám východ. Vložené herní pozice můžete převést do hry Mass Effect 3. Ani náhodou, tyba, ani náhodou. Tak, dámy a pánové, protože bych se z toho mohl za chvilku pochcát, nebo posrát, tak mi dejte vteřinku. Schovat zbraň nemůžu. Já se omlouvám za to, co uvidíte, že uvidíte, ale dejte mi vteřinku, já se hned vrátím.
Tak dámy a pánové, já jsem zpátky a můžeme ready. Co upravuješ? Dobrý, pohodě. No, tak, cože se to tady kurva děje? Potřebuju trochu vzduchu. Velký staredy. Zabně. Shut the fuck up, you! The fucking bitch! Dej ho! Nenulás! Čo, jak jsi mohla minout, vole? Jak jsi vůbec mohla minout? Kurva. Dobře, tak jsem chvilku zazmatkoval, to nevadí, všichni stojíme. Já, to je bomba, pozor, bomba! Co mi to připomíná, dáme pánové. Savenotrák. What the fuck? Dobře, děkuju. Úroveň toxicity. A do hajzlu, dáme pánové, do hajzlu. Já jenom čeknu jednu věc, jestli to nejsou tohle smrdy. No jasné, takže pozor na to, co rozbíjíme. Za chvilku by to nemuselo mít moc pěkný následky na naše zdraví. Už je trošku pomalá, nevadí. What the fuck? Smicár. Útočná brokovnice M27 Smithyar. A tak dále, můžou mít všichni, to je fajn. Vyjímají těch, co nemají samopaly. Já ji testnu, tak pro prdel. Tady máme když tak ten. Soráč. Tady nikdo není. Nestřílejte, hlavně nestřílejte, jo. Ne. My nevíme o ní, ona ví o nás, my nevíme o ní. Wait, stop! Tak už jo. I pretended to because the other Eclipse sisters were watching, but I didn't really shoot. You're in an enemy uniform and I'm gonna kill you. I'm not one of them. I'm new. I thought being Elnora the mercenary would be cool. Vybral si špatnou práci pro špatný lidi. Ne. Ne. Klid, pohoda. Pohoda. What do they do here that you don't like, Elnora? I thought we'd be flying around the galaxy shooting up bad guys and stuff, right? But you are bastard. They just sell red sand and illegal weapons tech. They even smuggled an Ardat Yakshi off-world. What do they do here that you don't like, Elnora? I thought we'd be flying around the galaxy, but no. They just sell red sand and illegal weapons tech. They even smuggled an Ardat Yakshi off-world. What does Ardat Yakshi mean? It's an ancient Asari word for something that I thought was just a superstition until now. It means demon of the night winds. I didn't think they were real, but the boss said this scary lady was one. What ship did they use for the smuggling? Wow, I have no idea. It was a few days ago, and like I said, I'm new. They didn't tell me anything. Run. Get out of here, Elnora. If you so much as jaywalk, I will find you. Yes, sir. Okay, I'm going. Thank you. Hodná holka. Máme z ní nějaký paladiny.
jasně. A dobrý, tak pohodě, nemusel jsem panikovat. Nějaká munice do těžkých zbraní, to se taky počítá. Doufám, že tu Asaríku už neuvidím. Nebo příště váhat nebudu. Jdete, holky? Pak máme za dveřmi číslo 2. Dobře, tak to odpoukláš někam do prdele. Hopla. Nevadí. Hopla. Já to vidím. Já do prdele nemůžu. Aspoň ne hned. Dostali jste jí? Jdem. Já vidím ty 3 náboje, já to vidím. Je to lepší? Nebo moc, ale je to lepší. Já jsem debil. Neumím ani trefit. Kurva! Šupko mám. Dobře, máme kolektorský samopal, to se hodí, to se nechám radši v ruce. Můžu savé, dobře. Dobře, strojka, jo. Aha, tamhle jsem jí minul nahoře, to nevadí. Teď pozor, aby jsme se tu nestratili. Doufám, že mi to nezavřeš, ty koko. Doufám, že mi to fakt nezavřeš, vole. Není ono. Tamhle je. Musím vrátit. A je to, dámy a pánové, tohle. Máme to. Zase jsme si něco vydělali, to je pěkný. Takže si savenem. With you, right behind you. Alright, hodný holky. Pošlete jim to tam, všechno, co máte. No ještě stoupnu, jo. Hopla. Jdem. Tady, tohle je tvoje místo. Ještě mu dej. Já se tam nedostanu. Dobře, v pohodě. Ono mi to nesvítí, dáme pane, ono mi to nesvítí, ta bouchačka. Nepřelezeš to, jo, nevadí. Čekuji, jestli tam něco u tebe najdu, ale vypadá to, že ne, že dveře jsou zamčený. Dobře, v pohodě. Se radši minu. Dobře, 6, to se počítá. V případě udělám ještě jeden. Hanks. Eyes open, Eclipse. Here we go. Overloading their system. Nemám páru, kam jsi to poslala teda jako. Je mi to jasný, Sava nefunguje. Tedy ne, tuhle chvilku.
Vám, že to chcípla ty a ne jeden z mých. Right behind you. Coming. Pohoda. Hlavně se moc nevzdalujte, holky, držte se u mě. Tak. To nevadí. Já bych ji tak nejradši vyplést, ale já nemůžu momentálně. Čo, a to přežiješ? Doufám, že tady po mně nic nezbyde. A tím je to víceméně jasný, že ano. Zase nesvítí bouchačka. No prdo, no nevadí, dámy a pánové, nevadí. Nevadí, vyzkoušíme tu novou broknu. Uvidíme, jak na tom statama je. Right. With you. A, jo, jasně, vedle. A můžeme savet, to je pěkný. Zase nějaká munice. Well, it's official. Little baby Elnora is finally a full-fledged Eclipse merc. I earned my uniform last night when I killed that ridiculous Volus. Up close, exploding rounds. Blew the little bastard's suit wide open. I can't wait to see some real action. Next time I go home, my friends are gonna be so jealous. Elnora was the killer. We should have killed that bitch. Detective Anaya would be interested in this. Tam se nedostaneme. Dobře, budu ti věřit, Čipko. Nepřelezeš to, jo? Není tam nic krytýho. Tak jo, ukažte se, já vám nevěřím, že tu nikdo není. Dámy a pánové, ta brkovnice je úplně k hovnu, ale maximálně k hovnu. Takže si na to pak radši vezmu pistoli. Nevezmu si pistoli. Si vezmu pistoli. I love pistols. Alright. Co máte vy? Jo, ty máš tohle, tak to si nevemeš. Dobře. Když Maria to přihodilo i do hajzlu. Jelčo. 100, 200, za chvilku jsem multimilionář. Sundejte ho! Čo, on má zbroj jako kretén. A tak jednou mu tam blízko. Stali přímou, ale nic mu to neudělalo, to je škoda, dáme na pane maximálně škoda. Vezmeme si Reapera. Budete útočit a já se jdu zatím někam zdekovat. Dáme pane, už jsem se viděl na zemi, totálně jsem se viděl na zemi. A, to špatné. Než dolů, zmrda! Mám tě. Myslím, že mi holky víceméně pomohly, to je od nich hezký. Dobře, zůstaneme radši u pistole.
Dobře. Máte tady moc pěkný výhled. Dobře, holky, držte se u mě a jdeme dál. Muniša, to máme plnou, že jo? Nemáme. Dobře. Ajajajajaj. 1, 2, 3. Tam není. Dobře. Já si to radši líbnu. This looks like a shipping manifest. It shows the Pitney 4 sold 2,000 units of Minigen X3 to the Eclipse, along with 600 units of red sand. This isn't the information Samara needs, but it proves that the Volus is a criminal. I'm sure Detective Anaya would be interested in this. We've got to keep moving. Dobře. 6 000 zadarmo, dámy a pánové, to jsou dobrý kšefty. Pak mě nečeká nějaký překvapku za dveřma. Je trpaslík, Volus nebo nějaký debil. Pošlu mu tam černou black hole, si mě nasere. Mám pocit, dámy a pánové, že tohle je jeho společník a není mrtvej. Dobře, vypadá trošku zamíň, ale to dělá chlast. No jasně, vole. Bacha, mám za sebou další 2 bohyně, jo? I don't know what drugs you're on, but stay back and I won't shoot you. You will regret your scandalous words. I am a great wind that will sweep all before me like a great wind. A great biotic wind. Kámo, mě by si to nacvičit, než to chci říkat. The Asari injecting so many drugs into me was terrifying. But then I began to smell my greatness. Jo, a celou svoji božskou ideu si tady vyplátla na automat na sušenky. A stejně ti tu sušenku nedal. Are you part of Pitney 4's trade group? When I was mortal, I worked for Pitney. Jakože teď jsi nesmrtelný, jo? Čo, já ti dám takovou facku, vole, až uvidím tvoji nesmrtelnost, vole. Probably so his departure won't get delayed. When the chips are down, even your friends will screw you for an extra cred. Bah! I will wreak a just revenge upon his people. But first, the leader of these mercenaries is in the next room. I shall toss Wasea about like a rag doll. Shepard, having this incapacitated Volus running around our battlefield could compromise us. I will tear her apart. My biotics are unstoppable. Charge. Try it, Kemo. An ill wind blows upon Wasea, captain of the Eclipse Sisters. After me! Tak se odbel, hej, zmrde. But damn funny. To bylo maximálně funny, ty vole, tohle. Nic, užitečného za stolčkem. Dámy a pánové, dokud na to mám ještě možnost, tak já se okamžitě vyměním tu brokovnici, než mi to tady rozmrdá na sračku. To bych se nechal. Tahle je absolutně jasná. V tom případě Jackie dostane taky. A jí můžu měnit samopál a to já nemůžu, takže to je jasný. Takže jsme spokojeni. Asi zapnu pistol. Zapnu si prorážek štítu. Dáme si savé. Vezmeme si kilčo.
Uložíme to znova, takže jsem retard. Co říkáš? Blik. Ano, dámy a pánové, tak tohle byl maximálně smrtící útok od našeho boha. Myslím, že skončil. Co kdyby ses postavil někomu sobě rovnýmu? Everything's gone to hell since we smuggled that filthy creature off-world. First a Justicar shows up. Now you. At least I can take pleasure in turning your head into a pulpy mass. Minula skrávo. Jdeš dolů. Nehraj se se mnou, děvko. Menuls! Čo, ale dáme, pánové, už jsem jí viděl v sobě tu raketu. To najdem. No radši téčko pro jistotu, na to nešahej zatím, na ten multitool. Hacknout, aha, jasný, v pohodě. Já se tady zatím prozlídnu, než bych něco zhacknul nebo vzal. Tak pro jistotu, že jo, možná tady toho najdeme víc, a toho najdeme víc. Ale vypadá to, že ne, že tady nic nezaberem. Žádná bedna nesvítí. Dámy a pánové, tady vůbec nic není. No, tam jo. Já ti budu věřit, kámo. Dám maximálně save. Sice to si beru. Poluk. Jsem dement, že jo, prostě vylizanej. Nevadí, tady si najdeme další. Hledám fialovou, to není fialová, co hledám, taky není fialová, co hledám, tohle je fialová, co hledám. A to je ono. Dobrý. Ještě, že mi to nevzalo prachy. Dobrý, tak jsme si něco vydělali. A to myslím, že můžu rovnou zmáčknout. Je tady Justikarka, hledá nejspíš tu, kterou jsme poslali pryč na lodi AML. Demeter. Byla jsem ráda, že když jsme se jí zbavili, běhal mi z ní mráz po zádech, jenom doufám, že mi ta Justikarka neskříží plány. Že omlouvám se za můj maximálně retardovaný přepis. Já jsem to prošel, jako já tady být nemusím, sorry. Alright. Dobře, tak to jsme se vrátili semka, my jsme tím vlastně vyřešili, kam nám unesli Justikarku, dobře. Čeknu tebe, kámo. Thank you for removing the Eclipse threat, Earth Clan. It will take them months to rebuild their organization. Also, merely out of curiosity, when you were poking about, did you perhaps run across a shipping manifest that belongs to me? We both know this manifest will get you sent away for a long time. Absolutely, Earth Clan. For the manifest, I'll give you all the creds I made selling the minigen. Here's the manifest. Next time you do something illegal, don't write it down. An excellent point. A dobře, nejsem si úplně jistý, jestli tohle bylo nejlepší řešení. If you have something that'll encourage the Justicar to leave, show it to her. I've got the name of the ship. Your fugitive left here 2 days ago on the AML Demeter. Shepard, you impress me. You fulfilled your part of the bargain, and I will fulfill mine. Dobře, už se zvedá. I am ready to leave immediately if that will satisfy your superiors, Detective. You're free to go, Justicar.
It has been an honor having you in my station. And it's nice you didn't kill me, too. The Eclipse smuggled an Ardat Yakshi off-world. She's who you're really after, isn't she? You continue to impress. Yes, I was here tracking the Ardat Yakshi. She is a dangerous criminal, and I will bring her to justice. After your mission is complete, of course. You're sworn to follow a code that dictates your decisions. But I'm running a military operation. You wonder if I will refuse to follow orders because of my code? I can't allow that to happen. By agreeing to follow you, I am compelled to swear the most difficult of Justicar oaths, the third oath of subsumation. After I do, your orders will override the code. You should know, however, that I'll still give you my opinion if the situation warrants. The Normandy is docked near the main trading floor. I'll see you aboard. I must be sworn to your service so that I am never forced to choose between your orders and the code. Je to Jaffa, dámy a pánové, je to Jaffa. Kolik mi to trvalo, sorry. By the code, I will serve you, Shepard. Your choices are my choices. Your morals are my morals. Your wishes are my code. I never thought I'd see a Justicar swear an oath like that. If you make me do anything extremely dishonorable, I may need to kill you when I'm released from my oath. Now you have to do whatever I tell you? I am sworn to you. Do not make more of it than that. Shall we return to your ship? Ještě ne, dámy a pánové, ještě mám něco domů s Anijou. Momentíček. I need to speak to the detective. Thanks for getting Samara out of my district. I can tell my granddaughters about meeting a Justicar. And you've just upped my chances of living long enough to have grandkids. I have proof that Eclipse killed the Volus merchant. Let's see what you got there. Interesting. But I can't verify it. It would be inadmissible. I vouch for Shepard, and any evidence he brings forward. I accept the judgment of the Justicar. Thanks, Shepard. I wasn't sure about trusting a stranger, and a human at that. But you came through. It's a shame this Elnora escaped. But I'll get her. At least you put her on the run. Okay, enough with all the congratulations. I've still got a spiraling crime rate. Dámy a pánové, já se stejně budu muset ještě vrátit, protože já tady mám ještě nedořešenou akci, tak ano, přivítáme tady naši justikratku na naší lodi. Aspoň pro teď. Naši dostali jsme litr, 2 body. Naverbovali jsme Samaru do týmu, perfekt, protože na brkovnice, poškození, kredity 60 000, to je pěkný, platy na 2, dobře. Sorry, prostě nezvedám telefon, když streamuju. Ano, dámy a pánové, jsem tady pro vás a radši streamuju. Počkaj. Welcome to the Normandy, Samara. We've studied your profile extensively. With your skills, I think you'll be an excellent addition to our team. Thank you. From an organization such as yours, that is high praise indeed. I've seen Samara's biotic powers at work. They're substantial. We still don't know what we're ten going to volus find dostal, when we hit the Bůh, má rozmázla boha. Whatever we encounter. Where shall we put you? A room that looks out on the great empty void would be most comforting. Put her in the observation room on deck 3. Thank you. I must meditate on the day's events. Pohoda. Pohov. Dobře. Já se zkusím, jestli by mě nechtěl vidět pan Iluminát. What's this area of the ship? Vypadá to, že ne, dámy a pánové, vypadá to, že ne, vůbec nic, nazdar. Se zase zasekávají dveře, měl by to někdo opravit. Garusy, oprav to.
Biotické poškození, element 0 litr. Shit, no dobře. Budu hodnej a cáknu ti to tam. Hopla, ještě jednou, jo. Nabíjení biotiky, element 0, 5000, ty kreténe, zasranej. 20 rychle dobíjení biotických schopností, no to se počítá. Ale pak je to nepřiměřená cena za hajzle. Prototypy. Takže vy Teslová tkán. Palladium 2,5. To je zase nějaká kyber... To je nějaká ochrana, ale nepíšou co a na co. Dobře, tak jo. Dobře. Doktor, Shepard, important news. Know you're busy. Have to deal with the collectors. Planning attack. Too important to wait. Just receiving data. Still processing, analyzing likely scenarios. Not sure how to begin. Too much intel. You remember our talk? My work on genophage modification? You stopped the program rotation to the genophage. Part of a team. Scientists, all different types. Blood pack mercenaries captured former team member. Tuchanka. Last seen on Tuchanka might torture him. Make an example. To ne, dáme a pánové, Tuchanku si ještě rozmyslím. Do you think they found out your team updated the genophage? Unclear. No way to determine until we get to Tuchanka. We'll go to Tuchanka and see if we can find your team member. Appreciate it. My assistant, my student, want to see him. Safe. Malin last seen outside Erdnot territory. Scouts might have seen Bloodpack. Talk to them or clan chief. Still need to get to Tuchanka, Shepard. My students being held by Bloodpack. I'll talk to you later. Pohodě. Chce upgradeos. Pokračujte ve výzkumu, doktor. To tady náš technik. První důstojník. Ano, v pohodě, to teď bude naživu zjistit. Vadí, nemáš zájem, dobře kámo, nevadí. Hyperzesilovač. Tak, co mi řekne naše krásná Kelly? There is nothing more absolute than the oath of an Asari Justicar. To je vole, no. Jsem se bál, že Tejva neskončím v jednom kuse. Dá se mi to, nebo jsem dneska méně ožralej? I didn't recruit her for her looks. The Normandy already has you, Kelly. Oh, Shepard. I wish there were time to get to know you better. What? Alright. Na tu večeři ještě pořád mám. It would give us the chance to talk. That sounds wonderful. I've been hoping for some private time with you. Lead the way. Tak jdem na večeři, dáme úplně. Žádný rande, nic, je to prostě společenská večeře, ano? Goodness, I haven't stayed up that late since my college days. I had a wonderful evening. Thank you, Shepard. Už mě rejcují jenom ty zelený oči, dámy a pánové. Alright. I noticed the fish tank up in your cabin. If you'd like, I could feed your fish while you're away. Ano, budu vděčný, děkuju. Appreciate that, Kelly. It's my pleasure. Anyway, what's up? Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. I better go. Okay. Maybe we'll Ne, talk ještě by mě zajímá jedna věc. Co, a to How may I posádka? help you, Commander? Is there anything I should Přehled, know? tak to vyklop. Nothing right now. OK, Anything to else, je v Commander? pohodě. That'll be all. I'll be here if you need anything. Tohle teda nepotřebujeme. Já se dojdu zčeknout, když čekají ty posádky, dojdu se podívat za mojí ladyboy. No prdele, já jsem maximálně retardovaný debil. Sorry, no, co jsem vystoupil moc brzo. Dobře. Bych pak měl kontrolovat Krogana, ten bude chtít určitě jaký vedlejšák. Nazdar. Furt nechceš lepší ubytování? I need to get to Pragia, Shepard. Soon. Dobrý, já vím, ty máš teďka neodkladnou akci. Dobrý, tak já vyřeším příště nějaký akce, ať máme z krku naše lidi. Levá. Ještě jednou doleva. El Krogan. Zargrunte. Shepard. Just checking in, making sure you're acclimatizing. The hold is too open. Not enough cover. Armor is limited. Warlord Granth would target here to scatter heavy cargo.
Then focus on engines. That's what tank imprints show about human ships anyway. It's how I learned from the tank. Old pictures where memory is. Like holding a book for a child. Just remember this picture after picture. No help with finding a reason to care. What other human info was floating around in there? Less than a finger deep to sever your spine. You're soft. Solarians, Asari, all soft. Quarians, not so much. Turians, you have to work the blade, I guess. Don't see much point to it, though. Much point. Never mind. Something must move you. You're as genetically Krogan as you can get. I see suffering, the dead, and I think weak. I'm supposed to be strong. My guts were grown from thousands more worthy. The dead were weak. If they were strong, I wouldn't be needed. I don't know why Okir started teaching. When he turned on the tank the first time, I screamed. Weak, pitiful. So you started small, but you became what you are. Not everyone gets that chance. I'm built for strength, but didn't earn it. I just am. Those dead were strong enough to try, even if they lost. The perfect Krogan, ignoring what made me. No strength in that. I'll take another look at what happened to the Krogan. Find a reason to care about it. Dobře. Shepard. Anything else I can think of. I'm no Dobře, tech. pohoda. Enjoy what you Just checking in, making sure you're a Humans talk too much. Like the tank, Shepard. Taky došlo. Shepard jde nazdar. Dobře, dámy a pánové, tak my se vrátíme. Oh shit, kurva. Já nebudu ani čekovat, protože já vidím čas a vidím, že jsme to kurva přetáhli. To nevadí, dámy a pánové, ještě jsme neskončili. Dnes se musíme vrátit po třetí. Kurva, proč jsem vždycky někde v prdeli do hajzlu. Já stojím na oběžné dráze Illium, tak tam přistaň do hajzlu. Hele, přistaň. Dobře, tak ano, dámy a pánové, přibyla nám Samara, informace, tak dále, loajální, aha, jeho jsme vyřešili, jeho taky vyřešíme, a to je v pořadí. Aha. Já musím, dámy a pánové, musím sebou mít Mirandu, protože pak budeme řešit i její sestru. Zde na Illiu. 3. Adrenalinový útok, bezva, to se počítá, to se mi ještě štěkne. 0. 2. Hej dámo, vyděláváte vůbec něco? Nechci být zmrt, ale mi to přijde, jak kdyby nedostávali body už nějakou dobu. Dobrý, Belek Hold, to je dobrý, Jack. Carny, dobrý, má v roknu. Dobrý, má Carniflex, OK. Excuse me, my sources indicate you were in a warehouse recently. Did you by any chance forward a questionable shipping note to a Mr. Thax? Ano, zrovna potřebuji mluvit s panem Thaxem. I'm a representative for Mr. Thax. He's very grateful to you. Please accept this as a gift for bringing the shipping irregularities to his attention. What happens to the shipping agent who was cheating Thax? That depends on how sincere her apology is, and how willing she is to correct her mistake. Do you want help finding the person who cheated Thax? Thank you, but that won't be necessary. Mr. Thax will be making a series of polite calls. Hopefully a confrontation will not be required. It was my pleasure. Have a pleasant day. You too. I have a message for Miss Lawson. Lantea has reserved a room at Eternity and will be waiting. Thank you, Edie. Dobře. Takže moment, si jenom zčeknu deník.
Illium, dámy a pánové, to jsme udělali dneska, Illium. Smluvní služba, vrah chudé selenské rodině, lékařské testy, modrá růže, justy kratka. Rodinný stav a krev. Subjekt 0, to nic, ale jdou pěstínové prostředníka. Liaře, ano, to budeme řešit, ne? Citadela, to je mimo. Dobrý, pohoda. Furt máme dvojku, no, to je pěkný, ale to máš málo, kotě. Ale kotě, abys neřekla, já ti tak, abys neřekla, že nemáš žádný body. Doufám, že ten bod za chvilku zase dostane zpátky. Tak je dobrý, on jakoby v podstatě udělá silový pole nějakou energii a ona v podstatě zvedne nepřítele do vzduchu, třeba když je za překážkou, jak ona ho vytáhne a podobně. No, you don't understand. Pardon me, I'm on a call. Vlastně v pohodě, no, já si tě do toho montovat nebudu. Nějaké information, nějaký kiosk, něco, ne, nic, vůbec. Welcome back. Just so you know, your discount is What kind of special items? Zajímáš mě. Schematics, zboží, něco musím nakoupit. Nemáš absolutně nic. Tak. Ne, tam ještě nepůjdu. To jsem si maximálně rychle rozmyslel zavčasu. Přesně nesmíme. Uděláme to pěkně po pořádku a pěkně v klidu. Ano, v pohodě, dobře. Dámy a pánové, v pořád bych tady měl někde vedlejšák hackovat terminály a já vůbec nemám páru kde. Nebo respektive nejen můžu vůbec najít. To otevři to, ať to nemusím čekat. Vyjářeně bytů, nebo bychom se mohli dojít zeptat ještě tady ty. Still can't believe you have a just a car in your service. Still can't believe you have a just a car in your service. Já si vezmu taxál. Doufám, že mi ho někdo zaplatíte, dámy a pánové, protože už na tom jsem trošku chudej. Okay, listen, give Thax a full refund, do you hear me? He knows, I don't know how, it doesn't matter. Credit him a full refund now. And then get your ass someplace safe. Leave me alone. Oh, sorry, no, tak se poser třeba. Nic není. Lejářin byt, ano. Alright. Ať jako v tom taxíku zůstaneme ve stejné skupině, jaký jsme tam jako nasedli. By bylo trochu divný, kdyby jsme jako nastoupili do taxíku a vystoupil bez něj někdo jiný. Seal off those trace samples and get them back to the lab. We got multiple shots fired. Yeah, techs are going over the place now. Central, we got an open carrier on this end. Switching to a coded relay. What's going on? Řekněte, tak něco řekněte, ne? This area is sealed off. Please step back, sir. Sealed off? Why? Why? Someone tried to kill your friend, Commander Shepard. Thank you, officer. Your people are dismissed. Boom. You can't do that. Boom. Already done. Boom. Boom. Sheila Vasir, Special Tactics and Recon. A Spectre? I heard you weren't reinstated. Too bad. You did good work. So, I assume you had business with your friend this evening, Commander. Já to píšu u každého let's play a budu to napsat dál. I am Spectre. Dangerous enemy to have.
Dobře, jdete lutoklilař na pořad policejní vyšetřování. Si připadáme k L.A. Noir. I gave them a gold star for finding the bullet holes. Liara was expecting me. She would have left a message here. Her office wasn't safe. I'm not surprised. Illium is just Omega with expensive shoes. I haven't found anything useful for tracking her down yet. You knew Tisoni better than I do. Where would she have hidden her backups? Let me take a look around. Nasrat. Se maximálně omlouvám, já jsem to zase moc rychle ukončil. Já vím, že vám o ty keci nejde, ale maximálně jsme úplně všechno vynechali. Prostě. Ty loadingy mi mohly trošku zkrátit. We got multiple shots fired. This area is maximálně sorry, a maximálně sorry. Tila Vasir. So, Liara was the following shadow me. broker. Dangerous enemy to have. Okay, Just the mess and the bullet holes. I gave them a gold star. What are the facts so far? About 25 minutes ago, someone took a shot at Tisoni. Note the bullet holes. No jasně, máte tam pěknou díru. She stuck around for almost 4 minutes before leaving the building. Whatever she was doing was important. If Liara isn't here, where is she? If I knew that, I wouldn't be sifting through her crap. There's no blood, no body. It looks like Tisoni got away. The sniper didn't plan on her kinetic barrier. Clever girl. Paranoid, but clever. What did you find on Liara's terminal? Not much. She wiped her drive before she left. Liara knew I was coming. I know. She'd have made a backup of whatever she found. Makes sense. Haven't found it yet, though. You knew Tisoni better than I do. Where would she have hidden her backups? Let me take a look around. Dobře, tak my se tady teda konečně porozhlídneme. Zkoumejte místo činu. Dámy a pánové, dejte mi vteřinku. Za vteřinku zase vrátím. Right, boys and girls, you ready to continue in crime scene? Alright? Dobře, tak se jdeme podívat na místo činu, dámy a pánové. It's part of my old armor. Looks like someone didn't like you much either. To byl první bod, děkuju. There is someone. There is something. A doctor from the University of Ceres, Anthesia. She's getting good use out of all that education. University of Service Planets. Hesia? To tak nejde přečíst. Don't worry, Commander, we'll find her. Dobře, já vám věřím, pohodě. Udělal bych si kafe, dámy a pánové. Yeah, that's not the Asari homeworld. I'm not sure what planet that is.
It's Ilos. Illium. Nějaká Starship. On je to vidět líp. The picture changed when you touched it. It must be keyed to your ID. What does it show now? It's a Prothean dig site. Liara did leave a message. There are a few Prothean-looking objects around the apartment. Let's see what we can find. Dobře. Those things must be worth a fortune. Nějaký shooter. Jdeme ještě tu díru po kulce. The rifle used to do that wasn't standard issue. The kinetic barrier deflected the shots, but they still managed to penetrate the glass. Znamená, on musel stát tady někde. Znamená, on jí to schodilo a opřela se o tohle, nevím, je to jasný. Tak se odbelhala a šla tudy. Ale já bych byl dobrý detektiv. Vasir, I've got something here. Backup disk. Let's try it on her terminal. Tak jo. It looks like she recorded a call. What have you got for me, Sagat? It was tricky, but you paid for the best. I can narrow it down to a cluster, maybe even a system. How soon can you have it? Shouldn't take long. Come to my office. Area Frontiers in the Dracon Trade Center. Gotta say though to Sony, you're making me a little nervous. How big is the trouble that could come out of this? Relax, Sagat. I'll see you in a few hours. Sounds like Liara found something big on the Shadow Broker. And then someone found her. I know where the Dracon Trade Center is. My car's outside. Let's go. Dracon Trade Center. The Barrier Frontiers offices are located on the 3rd floor. Ředním patře, já už jsem děda. To máte vejtah. Kurva, drát. Hell. What the hell? Ano, v obchodní centrum vždycky dopadne takhle, dámy a pánové. I'll grab this guy car and seal off the building from the top. I'll start down here and work my way up. Just leave some for me. Aha. No já se potřebuju prostě trošku psychicky zpamatovat, dámy a pánové, dejte mi vteřinku, já se prostě musím napít. Nemůžeš ten kver schovat, debile. Vidíš, že tady vybuchla bomba, nikdo na tebe neútočí. Jste v pořádku? Tahle dáma už v pořádku není, co vy, pane, jste v pořádku? Ale některé výhledy za to stojí, dámy a pánové. Dobře, tak řekněme, že tady fakt nic není. S těma kecat až jako v nejnutnějším případě. Stejně asi nic neřeknou. No, to je tak asi jediné, co uslyšíme. Pořádku, nepotřebujete pomoct? Já bych řekl, že to byla bomba. Když to bouklo, tak to byla asi bomba. Nějaký typy, modely, nebo to už asi řešit nemusíme, prostě byla to bomba.
Se radši readizuju. Free and clear. Jo, jasně. Jakože ne, jo. The elevators are out and building security is down. No alarms, no police. Very professional. Serving industry for over 120 years. Ano, dámy a pánové, pokud jste ve výškové budově a hoří, nebo je statistika narušená, nebo cokoliv, ta budova není je nestabilní. Prosím vás, nepoužívejte vejtahy, jo? Takový bezpečnostní varování. Tady další mrtvolka. Kurva, je prde, ne, že zase někam vylevituješ. 3750, dobře. Dinner, večeře. Jsem píča, večeře. Elder, Ashford and Richie. To mi moc neříká. To pořádku, pane. Looks like he's got bullet wounds. Watch yourself, Nasir. They used military-grade hardware. Bullet wounds? Guess this was more than just an explosion. Kurva, co se to tady do piče stalo? 2,5 jsem obral mrtvolu, dámy a pánové, já jsem teda rebel. Teda já bych se neměl zase ty, nebo krádám mrtvoly, to už je teda fakt zoufalý. Čo? Salarian Ambassador, dobře, tam je nějaká amba. Nic tady není. 6250, to si vezmám. A prdele! Dáme pánové, jestli jste to čikovali, tak to byl maximálně metrixovský kousek. Furt tady není, je ono? Já jsem si chtěl vrátit nahoru. Ach ne, dobře. 6000, to se počítá, dáme pane, tam jsme vynechali ještě upgradey za 120 000 po 260kách. Dobře. Tak čeknu, máme 160, to už je dobrý, to bychom mohli vzít. Nasir, I found a military-grade explosive device. It hasn't been armed. Sloppy work. You use that kind of hardware when you don't have time to plan. All targets eliminated. Já než to zmáčknu. Nasir, I'm at the Barrier Frontiers office. We are assigned Před pár minutama tu byla. Najděte Liáru nebo kontakt s Alerem jménem Sekat. What? Tady zmrce na mě dovoluje. To prdele, Shadow Broker, pičo, ty mě naser zmrde, vole. Abych dámy a pánové uvedl na přesnou míru, do Shadow Broker, tak to je v podstatě informátor, který obchoduje s informacemi, je to dealer vlastně informací, prodá komukoliv jakoukoliv informaci za správnou cenu. A to je jeho job a my ho jako budeme najít. Vlastně to. Ne jo, nemůžu tam poslat. Dobře, holka byla zaneprázdněná, to nevadí. Kompítr hodně, ale žádný info. Jason by se tady vyřádil. Jensen, soráč. To blbě vyslovuje. Pak je to Jensen, pak je to anglicky Jensen. Naso. A vezva aspoň něco trojka, dobře, dáme pana, našli jsme 3000 tady.
jenom tak, abych měl přehled, kudy chodím. Mrdečku malej. Minul. Mrdě, ještě tam jeden. Dobře, běž. Málo, kámo. Já bys tam vystřelila, ne bys tam běžela, to nevadí. Také geologické info. To jsem maximálně chytrý, dámy a pánové. Tady je další 3000. No, tak s tím se asi s jedním poradíte, ne? A jestli ne, jak je to maximálně špatný. Dámy a pánové, chybí mi moje buchta. Se válí. Pohodě, jste v obě? Byla šedá. Dávej na sebe pozor, krtě. Šíkelčo? Můžeme save, děkuju. Tisíc elementů nula, dámy a pánové, tak to je nářez. Zapnuli jsme, dobře, protipožární ochranu, to je dobře. 1500, taky dobrý. Jo, dnes jsme se otevřeli cestu, perfekt. Pozor na ty rohy. Čiže stavíte kulatý rohy, ten je pěkný. Dej ho! Dobře. Nikam nejdeš. Přesně tak, right behind me. To je všechno, co chce slyšet, holka. Poškození těžkou pistolí, ano, tady můj macík dostane ještě upgrade, to je pěkný. To jsem nikdo, že ne. Já doufám, že židla nebo něco takového. Pičo, já jsem si to nevšiml, ale fakt. To je nějaká salška. Myslím, že dostala přímo do hlavy jednu. Klik. 5000, dámy a pánové, to je pěkný. Kurva drát. The Eclipse. Dobře, zmrť. And who are you? Takže dáma se to tady řeší sama, jo? Is this a cat? Must have been. No sign of that data Liara talked about. Looks like a dead end. Speaking of which, did you find your friend's body? You mean this body? Jelikož ho sundala, tak už jí taky nevěřím. Liara, something I should know? This is the woman who tried to kill me. You've had a rough day, so I'll let that slide. Why don't you put that gun down? I saw you. I doubled back after I left. I watched you break into my apartment. You didn't know where Liara went, because she hid the message. You needed me to find it for you. Thanks for the help. Once she had my location, she signaled the Shadow Broker's forces. They bombed the building to take me out. She found Sakat. Dámy a pánové, trošku se nám to tady zamotává. I'm guessing she still got the disk on her. A to většinou, když pracujete s cizími lidmi.
Děkuju. Neuteče. Au. Zastavte ji! Jack, Mirando, za ní! Prdele! Jste pořád kapitánem? Máme problém. Tak rychle na problém. Dobře. Ano, já budu chvátat za ní, ale budu se dívat, co můžu zebrat. Tak asi tak. Dobře. Jen to. Dávej zbraň. Děvko malá. Tě nedojebeš. Soráč, já si to uložím, protože fakt vádám, ale tady jsou schody nahoru. Tak se tak maximálně rychle zčeknu, ale tady už jsme byli, dámy a pane, tady už jsme byli, takže já tady jakoby nic nepředpokládám, jenom tak jako kontroluju. Tohle, to jsme vzali, že jo? To je jasný, holky, jdeme. Tíkaj, pěť. No nemůže běhat, dáme, pánové, nějaký je zaseklej. Mně neuteče. Sava nejde? Dobře. Tam půjdu dobrý. Já tady nebudu ztrácet čas a jdeme rovnou na to, holky, jdem. Jsi nějaký tvrdý zmrde. Tak si dostal přesně to, co jsi zasloužil. We need alive, she. Jsme, aby přežila. Já tohle nezodpovím nikdy a nikomu. Ne, hlavně ti neuteče. I'm fine, by the way. Thanks for asking. Sorry. Jsme jí na stopě. Dámy a pánové, na tohle se ani nepamatuju. Pustý. Se nemůžeme nějak dvakrát tak kloby. Aha, sorry, dobrý, pohodě. There she is. Hang a right. No, wait, left. I'm on her. Já jak si nějak výš nebo níž nemůžu, dámy a pánové. O tom aspoň zatím nejsem nějak přesvědčený. She's around the corner. We need to go faster. Good. There she is. Hang a right. No, wait, left. I'm on her. Teď už ji nestratím. Hang a left.
She's getting away. She's around the corner. She's getting away. We're not go... Dobře, pohoda. Co je kurva? Jsi maximálně trapná, ne? I'm right. No, wait, left. I'm on her. Hang a left. She's around the corner. We're not going into the construction site. Točím. Oh, goddess. Připadám se jak hvězdný války. Hurry, Shepard, we're losing her. No, I see her. Mami, žádný kanony to nemám. We'll be fine. She's dropping proximity charges. I noticed. Moc hezký. Bylo She's moc getting hezký. away. She's got reinforcements. What kind of guns does this thing have? It's a taxi. It has a fare meter. Wonderful. Truck. I know. Truck. I know. Jsem já z prdele, kliku. There we go. You're enjoying this. Ano. We need to go faster. Já bych rád, a o to úplně nejde. Když mi to svítí, tak jedu turbem. Kurva. Kurva. Hlavně děti nikdy nejezdíte v protisměru, jo? To jsem si to pěkně čapnul. Mě se nezbavíš. Jménem celé galaxie, zastavte dopravní prostředek. To snad ne, dámy a pánové, to snad není kurva možný. To se ze mě dělá maximální prdel, to dá.